Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího živého streamu z redakce Deskofobie, kde dneska spolu budeme hrát hru Komančeria. V zestup a pát říše Komančů, 1700 až 1875. Byť my spolu se podíváme pouze do roku 1700 až 1749, protože budeme hrát ten první úvodní scénář, který by teoreticky <laughs> měl být dohratelný do hodiny. A to se nestane. Já myslím, že je prohratelný do hodiny. Myslím si, že v tom není vůbec žádný problém. Do hodiny se zcela jednoznačně prohrát dá, ale zdali se dá vyhrát, a zdali se dá vyhrát vůbec do hodiny, to je předmětem dnešního zkoumání. Takže vítejte tady u herního stolu, já vám ho klidně můžu rovnou ukázat, tak to vypadá, všechno je připravené, nasetapované, mám pro vás přichystanou ještě sekundární kameru, na které vám budu potom ukazovat, jak funguje umělá inteligence tady na tabulce příkazů nepřátel, což je docela velmi zásadní část hry a budeme se o ní zmiňovat poměrně často. A detailně. Nicméně, než se pustíme do hry jako takové, tak mám pár disclaimerů, abych tak řekl. V první řadě máme sice kamery, které nám umožňují streamovat až ve 4K, ale bohužel nemáme počítač, který by to zvládl ve 4K. Takže streamujeme ve standardním. HD rozlišení, což má za následek to, že bohužel ty jednotlivé žetonky pravděpodobně neuvidíte tak dobře, jak byste si přáli. Ono na nich jsou ještě nějaké hodnoty, jsou tam nějaká čísla, a to bohužel, myslím, pro vás bude poměrně dost nečitelné. Ale já se pokusím vám vždy k tomu říci, o jaký žeton se jedná, co je na něm případně uvedeno. No a když bude nejhorší, tak vám ho můžu dát třeba sem tady do této části a můžete si ten žetonek prohlídnout třeba alespoň na této kameře a potom vám ho dám samozřejmě na tu hlavní plochu. Nějakým způsobem si s tím poradíme, já věřím, že se to dá zvládnout tak, abychom to měli všechno pochopitelné a abyste se komančery ideálně z tohoto let's play naučili hrát. Nicméně já nebudu dělat to, že bych toto bral jako vyloženě videonávod, byť budu se snažit veškeré kroky komentovat, budu samozřejmě zmiňovat ta daná pravidla tak, jak podle mě fungují, ale to je druhá věc a druhý disclaimer. A hra Komančeria, zestup a pát říše Komančů, je hra poměrně komplexní. A tím myslím opravdu komplexní. A navíc je to solo hra, kde samozřejmě, když někde něco skazíte a uděláte nějakou chybu v pravidle, no tak hold, příště to zahrajete třeba jinak, lépe, poučíte se a tak dále, ale asi to úplně neřešíte, jako když hrajete hru, kde je více hráčů okolo herního stolu. Jinými slovy, chci tím říci, že velmi pravděpodobně budu dělat nějaké chyby. Pokud na ně narazíte, klidně napište do komentářů. Já se samozřejmě pokusím ty chyby nedělat, ale vzhledem ke komplexitě té hry, tak si myslím, že nějaké chyby udělám. A na něco třeba zapomenu, něco nevyhodnotím, na nějaké pravidlo si nevzpomenu a tak dále. To si myslím, že je pořád věc, která tady s námi asi v rámci toho let's play bude přítomna a dopředu se omlouvám, pokud se to stane. A taková poslední věc, kterou bych jsem chtěl ještě zmínit, než se pustím do té hry, tak je určitá procedurálnost hry jako takové. A když se podíváte, tohle jsou nějaké tabulky, které se ve hře používají. Dá se říct, že to je v podstatě taková nápovědní karta. A my z té nápovědní karty budeme číst postupy těch jednotlivých kroků. A já bych to chtěl udělat tak, že opravdu budu číst krok po kroku a nějakým způsobem se s tím popasujeme. Po určité době asi to budu i zrychlovat a třeba některé očividné kroky přeskakovat, ale na začátku bych to chtěl vždycky brát krok po kroku. A chtěl jsem k tomu říct si hlavně to, že Comancheria je v první řadě solo hrou. No, je to prostě solo hra. Velmi pravděpodobně ji budete hrát sami. A když hrajete hru sami, tak ona určitá procedurálnost ničemu nevadí. Vy si prostě sednete, uvaříte si dobrý čaj, nebo si dáte třeba skleničku vína, no a potom, když přijde na řadu nějaký proces, nějaký postup, tak prostě to berete krok po kroku a pomaličku si ho vyhodnotíte. Vůbec to nemá vliv na nějaký zážitek ze hry. Naopak, jste plně soustředění, prožíváte příběh té dané hry a nic vás v tom neruší. Ale pro potřeby let's playe to může působit trošku kostrbatě, neohrabaně a vlastně ve finále nudně. A to je něco, co by mě mrzelo, protože jestli komančery a něco opravdu není, tak je to nudnou hrou. Já si naopak myslím, že to je hra, která dokáže psát až filmově epické příběhy. Ale Nejsem si jist, zda se mi to podaří překlopit do let's playe. Zda to z těch kamer bude pochopitelné. Takže jsem to chtěl zmínit ještě takhle na začátku, aby z té oblasti, kde se budeme pohybovat a zakládat rančérie. Co je pro nás důležité, tak je karta, která pokrývá právě roky 1700 až 1749, je to úvodní scénář ze hry, je to vlastně ta úplně základní karta, ve hře je těch karet více, právě aby pokryly až Období do roku 1875, ale my budeme hrát jenom tu první kartu. Z druhé strany té karty máte vždycky napsaný setup hry. Ten vám vyloženě říká, kam mají přijít jaké žetonky a co si máte kam rozmístit, včetně vlastně žetonů tady na těchto stupnicích a včetně žetonů na tabulce rančerí. V pravidlech potom najdete i pokyny pro to, jak si připravit tabulku příkazů nepřátel. Jinými slovy, prostě projdete celou tu kartičku a dáte všechno to, co kam Tří. Není to vůbec nic složitého. Pak se karta otočí na druhou stranu a umístí se do této části herního plánu. Pokud bych vzal ty jednotlivé komponenty tak nějak postupně, samozřejmě pokud máte třeba insert od Hermana, jako mám já, tak máte tu přípravu výrazně jednodušší, protože vlastně vemete jenom tady ty pořadače, hodíte je tady na herní plán, vyndáte si z toho, co potřebujete a dokonce i ta tabulka nepřátel, tak má svůj vlastní takovýto pořadač, který má i víčko, takže když to chcete dohrát, tak na to hodíte víčko, hodíte to do krabice a je to strašně jednoduché. Takže jako určitě doporučuji pořídit, když tak v popisu videa je i odkaz za nějakých, já nevím, tři stovky, jo, co fakt jako úplně bych řekl v celku směšného, tak si můžete dost usnadnit přípravu hry jako takové. Nicméně pojďme dál k tomu přehledu. Tak když se podíváme tady na tu základní mapu, tak tady vidíme několik typů žetonků. V první řadě jsou tady tyhle žetonky hexové, je to hex? No asi jo. <laughs> A to jsou v podstatě nepřátelské kmeny, které se vyskytují všude po té mapě a nám nějakým způsobem překáží. My se jich potřebujeme zbavit. Komančové samozřejmě nebyli ten jediný kmen, který v tom období v těchto oblastech se vyskytoval. Byly tam právě i různé nepřátelské kmeny a ty jsou reprezentovány právě těmito žetonky na herní mapě. A potom tady máme bizony, kteří se vyskytují na všech ostatních kruhových polích. Bizon jako takový je v podstatě dostaneme. Ale důležité je, že za ty bizony potom si můžeme nechat třeba narodit nové skupiny do naší rančérie a můžeme rozrůstat ty naše kmeny a případně založit další rančéry neboli osadu. Když říkám rančéry, myslím tím osadu. A my už jednu tu osadu na plánu máme, je tady v té části úplně vlevo. Nahoře má číslo respektive písmeno A, což přísluší tady této části herní mapy, kde najdete vlastně veškeré žetony, které ta rančerie má v zásobě. A můžete si představit, že vlastně všechno to, co je tady v této části, tak je vlastně ve skutečnosti tady v tomhle tom žetonku, tam někde jako vevnitř. Tam je osada, tam jsou postavený TP, jsou tam ženy, děti, muži a tak dále a všechno je potom reprezentováno tady tou zásobou zdrojů, kterou vidíte vedle. A jinak, co se týče těchto žetonků na té stupnici, tak ty reprezentují sílu jednotlivých vůdců. Máme tady Paraiba a máme tady Mahimianu. Mahimiana je v podstatě vůdce, který vedl ty komanče do boje a byl zodpovědný za různé nájezdy, zalovy a tak dále. Na rozdíl od žetonu Parajba, který je tady dole, Parajbo je také vůdce komančů, nebo řekněme náčelník, ale byl to ten mírový náčelník, který se staral zejména o běh těch rančérií jako takový a měl vlastně na starosti ty nevojenské záležitosti. Jinak koukám, že máme nějaké problémy s připojením, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Mě to tady hlásí, že připojení je bezchybné, tak nevím, v čem by mohl být problém. Ještě tady se můžu podívat, jestli bych tady nedokázal něco někde povypínat, ale tady opravdu už jako nic neběží, co by mě do toho mohlo nějak zasahovat. Tak uvidím. Tak snad ten stream klapne a bude srozumitelný a nebudou tam nějaké velké problémy. Když tak klidně hlašte, pokud by s tím byl problém a nebyl jsem dostatečně slyšet nebo vidět, tak bych to když tak nějakým způsobem dropnul. A takže to máme základní síly, což znamená Mahinianu a Paraiba, kteří jsou také vlastně tady v této rančérii. Důležité je, že Mahiniana možná a Mahimiana, to vyslování bude trošku obtížnější, tak má i svůj vlastní žeton. Což znamená, že on může s tou družinou vyjet z té rančerie ven a může se vydat právě na nějaké té výpravy nebo třeba na lov bizonu a tak dále. Pro Paraiba takový žeton nemáme, protože ten zůstává pouze v zásobě té rančerie. A vlastně reprezentuje to, jak ta rančerie dokáže operovat, jak efektivně dokáže jednotlivá rozhodnutí dělat. Když se vrátím zpátky na tu herní mapu, tak ještě tady zmíním různé čtvercové žetonky, které tady jsou. Máme tady koloniálního nepřítele, což jsou Španělé. Kteří jsou na západě, a potom tady na jihu, což jsou také Španělé. A tady nahoře máme šedivý žeton, který vlastně přísluší k těm jednotlivým šedivým nepřátelským polím. A co se týče východu, tak tam jsou dvě modrá pole, ale v tom úplně úvodním scénáři tam vlastně žádné nepřátelské žetony nejsou, takže tam ani nemáme nějakou znepřátelenou stranu. Potom později samozřejmě se tam mohou objevit jiné koloniální mocnosti v rámci dalších let. A když se podívám tady nahoře, tam jsou karty vývoje, to je v podstatě simulace nějakých historických událostí. My víme, že třeba teďka hnedka na začátku máme možnost války Sapači, aliance z Juty a válka o španělské dědictví. To jsou karty, které nám nějakým způsobem budou ovlivňovat hru. Já se k tomu ještě dostanu v momentu, kdy ty karty přijdou v podstatě k důležitosti. A tady ještě zmíním tedy tyto dvě stupnice, které jsou poměrně důležité. Tady je stupnice operací, tam se v podstatě počítá, řekněme jednotlivá kola, protože my máme omezený čas na to dosáhnout vítězných podmínek a poté se tady mohou objevovat různé žetony, které potom budou migrovat v průběhu celé hry. A tady na této části té bodová stupnice se měří nejrůznější efekty nebo nejrůznější vlivy dané hry. Máme tady body vojenství a body kultury, to je to, jak vlastně náš kmen je dobrý v Vojenství a jak si udržuje svoji vlastní kulturu. Kdyby tyto dva žetony padly na nulu, tak okamžitě prohrávám a můžu to jít zabalit a věnovat se něčemu úplně jinému. Každopádně pak je tady ještě žeton A B, to jsou akční body, za ty se dají nakupovat různé karty a chceme jich mít určitě co nejvíce. Žeton body pohybu nebo BP, tím se potom měří. H, nebo respektive zaznamenává, pokud vyjede některá družina ven z té rančerie, tak kolik těch bodů pohybu ještě má a jak daleko se dokáže dostat. A tento čtvrtcový žeton to jsou dostupné body nepřítele, a tam si budeme v podstatě rozměňovat žetonky, které budeme tahat tady z tohohle zásobníčku. Zásobníček můžete použít jakýkoliv hrníček nebo cokoliv, co doma najdete. Já mám takovýhle vytištěný na 3D tiskárně. To je tohle, to všechno. Tady už jsem zmiňoval karty, to je v podstatě technologický strom, My už do začátku si můžeme jednu kartu vzít, já už jsem to udělal. Vzal jsem si kartu Jezdectví na první úrovni. Jezdectví je strašně super věc, protože vám to dává plus jedna k hodu kostce v boji, pokud jedete na koních. A my nějaký, nějaký čas neuvidíme bitvu, ale ve chvíli, kdy k ní dojde, tak já myslím, že budeme rádi, že naši komančové dokážou jezdit na koních a dokáží efektivně bojovat z koňských špetů. Takže to je základ, probrali jsme si většinu věcí, tadyhle ještě úplně na straně, tak mám balíček válečných karet, ve chvíli, kdy budeme bojovat s nějakým nájezdem, nebo na nás některý koloniální nepřítel uspořádá vyloženě válečné tažení, tak budeme používat tady tyto karty k tomu, aby jsme ho vyhodnotili, aby do hry přišly i různé události, které nám budou říkat, co můžeme, co nemůžeme tak dále. No a to je v jádru všechno, pak samozřejmě jsou tady v zásobě nějaké žetony, já je nebudu procházet jeden po druhém, a nicméně jsou to určitě žetony, které potom se do té hry dostanou a uvidíte, jakým způsobem fungují. No a myslím, že se do toho můžeme pomaličku pustit. Celá hra Komančery v Zestup a Pád říše Komančů je rozdělena do jednotlivých kol, přičemž každé kolo má vždycky tři hlavní části. A když se podívám tady na průběh hry, tak jsou tady naznačeny. Nejdřív je vždycky fáze válečné výpravy, to je tady ta část. Pak je fáze výběru operace, která plynule přejde do fáze provedení operace. Jinými slovy, zvolíme si buď provedení akcí, nebo kulturu, nebo plánování, případně plynutí času, ale to obvykle bývá až úplně ta nejzaší možnost. A následně je úklidová fáze, kde ten nepřítel ještě hraje a dělá různé akce. A střídá se to pořád dokola. Takže nejdřív válečná výprava, fáze výběru a provedení operací, úklidová fáze a zase zpátky na začátek. Takže není to až tak složité, jsou to tři jednotlivé fáze, ale tím, že ty jednotlivé fáze můžou mít různé vnořené elementy, tak se v tom chvíle vám můžete klidně i ztrácet. Já budu doufat, že já se v tom nestratím a že to zvládnu, aniž by jsem se v tom zamotal. A začneme fází válečné výpravy, která je strašně jednoduchá. Hnedka na začátku musíte odhodit, kartu válečné události, která by byla tady v této části mapy, ale my tam žádnou na začátku hry nemáme, takže tento krok můžeme v klidu přeskočit. A poté nám právě tady tento postup říká, že pokud ve hře není válečná výprava, tak celá ta fáze válečné výpravy končí. Protože není válka, tak není uh, příslušná uh, fáze hry. Válka by byla, kdyby tady existoval nějaký takovýto žeton, který by tady cestoval po té herní mapě a snažil by se napadnout naši rančérii. Ten žoton tam není, později se tam určitě dostane. Já myslím, že v válku určitě ještě uvidíte. Nicméně my můžeme tuto část přeskočit a můžeme jít do fáze výběru operace. Máme na výběr ze čtyř možností, které můžeme dělat můžeme provést akce, jinými slovy aktivujeme rančéry a ty jednotlivé družiny vyjedou ven a budou něco dělat. Máme možnost operace kultury, což znamená, že skasírujeme kulturu, jinými slovy asi vyrobíme nějaké cetky a budeme se plácat po opálených zádech, jak dobří indiáni jsme. A to je v té hře reprezentováno strašně jednoduše, v podstatě se právě zvedá hodnota tohoto žetonu body kultury a jde nahoru za každou rančery a oblast, kterou ovládáme. To je něco, co bychom chtěli dělat, ale problém je v tom, že my na začátku hry máme jenom jednu tu rančéry a navíc celý tady ten horní Arkansas neovládáme, protože tam jsou dva nepřátelské kmeny. Takže ten bodový zisk by pro nás byl velmi plitký. Konkrétně jeden bod. Tak za jeden bod nám to úplně jako nestojí. A Máme tady další uh, možnost, plánování. Plánování je něco, kdy vlastně tady zasedne rada v té rančérii, uh, Mahimiana a Paraibo se spolu poradí, rozdělí si třeba případnou kořist a tak dále. To je poměrně silná akce, ale má spoustu nevýhod. Například se nám oslabují jednotlivé družiny. My tenhle ten okamžik ještě nemáme vůbec žádnou válečnou kořist, v té rančery nic moc není, máme tam čtyři koně, což je jako dobrý, ale nic jiného tam není, a máme tam tři družiny, aby jsme hnedka zasedli k nějakému velkému plánování, tak si myslím, že to také není potřeba. Poslední ta akce je plynutí času, a my tu akci plynutí času ještě zvolit ani nemůžeme, protože když se podíváme právě tady na tuto stupnici, tak tady na té levé straně je napsáno, že plynutí času není možné a myslí se, že není možné, dokud právě že ten operace je tady na poli start. Takže my musíme odehrát několik tahů, aby se ten žeton dostal třeba sem, a pak už můžeme zvolit i plynutí času, což je okamžik, kdy v té hře uplyne právě nějaká generace, dvě, tři a posune se ten čas dopředu. A může to i znamenat, že se bude kontrolovat podmínka vítězství na historické kartě. Když jsme si to takhle probrali, tak nám z toho vypadává, že vlastně jediná pro nás v tenhle ten okamžik zajímavá akce, tak je provedení akcí. Provedení akcí je věc, která vám dá strašně moc věcí, když to provedete dobře, <laughs> což v mém případě asi neuvidíte. A zároveň ale je to samozřejmě akce, která strašně nabíjí ty nepřátele, což jednoznačně uvidíte. Takže půjdem do toho. První krok právě v provedení akcí, když se to tady ještě takhle otevřu, tak je aktivovat zvolenou rančérii. My máme jenom jednu tu rančérii, je vlastně tady v této části, respektive žetonem umístěna zde, a nemáme tedy na výběr, kterou rančérii bychom mohli aktivovat. Takže aktivujeme tady rančérii a umístí se na každé volné pole od žetonu, puha parajby. Puha je něco jako, kdybyste byli čínský váleční, tak by to asi bylo označeno třeba jako vaše čchy nebo něco takového. Jo, je to, puha je kombinace nějaké spirituální, ale i fyzické síly daného náčelníka. Takže od žetonu Puha, a velitele Parajba nebo náčelníka Parajba, umístíme žetony družiny. Nemůžete si vybrat umístit jich tam míň, ale samozřejmě pokud se vám tam všechny ty žetony nevejdou, tak jako mě, tak umístíte jenom tolik, kolik je možno. A poté, co tam všechny tyto žetony umístíte, tak můžete ty žetony začít odebírat a aktivovat. A tam už vlastně vidíte, že vy chcete mít UH parajba, co nejvyšší, protože by vám to umožnilo tam nasázet více těch žetonů družin a aktivovat více družin a tím pádem třeba dělat více věcí. Nehledě na to, že, a to si asi časem ukážeme, vám to potom umožní získat i akční body, což je vždycky dobře. Nicméně na začátku hry má náš parajbo hodnotu 2 své Půhy nebo té puhy, přesně skloňuje, Takže tam můžeme dát jenom dva žetonky. A tak, nám to stačí. A vezmeme první žetonek, který je nalevo od žetonu Puha Paraiba. Dáme si ho tady na herní plán, protože ta družina vyjede někam ven. No, a měli bychom jí dát i nějaké žetony do zásoby. Můžeme jí vybavit čímkoliv, co máme tady ve zdrojích dané rančérie. Já jí dám dva žetony koní. Možná se ptáte, proč dva, ale ono k tomu dojdeme. A také s nimi pojede Mahimiana, co by válečný náčelník. To si myslím, že je také velmi důležité. Takže takhle tady udělám takovou hromádku žetonků a tím mám tu jednotku v podstatě připravenou na to, aby mohla vyrazit do prérí. Aby jsem nezapomněl na to, kam dalek, kam až může dojet, co všechno může dělat, tak si pomocí žetonu body pohybu označím hodnotu, která je vytištěna na daném žetonku, což znamená 5, to je to číslo, které je tam v pravu. Číslo dva, které je na začátku to žluté, značí sílu té bojové družiny. A v té hře to funguje tak jednoduše, že družiny, které jsou slabší, tak mají tu sílu nižší, ale mají vyšší právě ten pohyb. Což znamená, že se dostanou dál a udělají více věcí. Na rozdíl od družiny, která má třeba sílu 3, ale. Už má pohyb jenom čtyři, což znamená, že se nedostane tak daleko, neudělá tolik věcí. Občas bývá lepší mít více menších skupin, někdy bývá lepší mít jednu skupinu a silnější. Jakmile mám postavenou družinu, mám nastavený body pohybu, abych na nic nezapomněl, tak můžu někam vyrazit. Já můžu s tou družinou cestovat i tady po těch čerchovaných, a to nejsou asi čerchovaný, co to je? No prostě tady po těchto čarách, ale i po těch plných, technicky za to vlastně po jakýchkoliv. Já se rozhodnu vyrazit směrem tudy, budu projíždět kanionama horního Arkansasu a to z jednoho konkrétního důvodu, protože já se budu snažit ten horní Arkansas ovládnout. A abych to dokázal, tak se musím zbavit tady těchto nepřátelských kmenů. Každopádně tím, že jsem se pohnul na pole číslo 2 v hodním Arkansasu, tak jsem přišel o jeden bod pohybu. Kdybych nejel na koních, tak bych přišel o dva body pohybu. To je velmi důležité. Proto vlastně ta družina jede na koních, protože se dokáže pohybovat výrazně rychleji. A dokáže i spoustu věcí potom udělat. Jestliže mám pět bodů a tady to by mě stálo dva, Tady to by mě stálo další dva, tak by mě to nechalo jenom s jedním bodem. To už bych toho moc neudělal. Na rozdíl od této situace, kdy dorazím na to dané místo a stále mi zbývají ještě tři body pohybu. Jsem tady v té dolní části toho horního Arkansasu. A v tento okamžik já se můžu rozhodnout utratit body pohybu za nějaké akce tady na tom daném poli. Jsem s nepřátelským kmenem a světe div se, já s ním můžu třeba i zaobchodovat. A mohl bych vyměnit svoje koně za nějaké kožešiny, za nějaké jídlo a tak dále. Vůbec to není špatné. Problém je v tom, že když ten kmen je nepřátelský, tak k tomu musíte utrácet i akční body. A my máme jenom jeden ten akční bod, tak to se mi úplně obětovat nechce. A mohl bych provést na tom poli nájezd. A to už je mnohem, mnohem zajímavější. Protože nájezd nás stojí jenom jeden bod pohybu, takže já tady ten žeton opět posunu dolů, nechávám je to se dvěmi body, s dvěma body, které mi zbývají, a provedu na tom poli nájezd. Když provedete nájezd, tak v podstatě přepadnete tu vesnici a snažíte se jim ukrást ženy, děti, koně, kebab, cokoliv, co tam najdete. A v té hře to funguje strašně jednoduše. A jakmile vyhlásíte takovou tu akci, přichází na řadu něco, čemu se říká kontrola úspěchu. Zase tady na té přehledové kartě to máte krásně popsané krok za krokem, kdybyste si to chtěli projít 1, 2, 3, 4. Já to vemu relativně jednoduše. Spočívá to v tom, že vy si stanovíte sílu té dané družiny. V základu máme tedy sílu 2, což je síla té družiny jako takové. Ale jede s nimi i válečný náčelník Mahimiana. A abychom zjistili, zdali on přispěje k tomu nájezdu, tak si musíme hodit kostkou. To jste asi nečekali ve válečné hře házet kostkou. Hodil jsem čtyři, což světe div se je, divce, je mi k prdu. Protože já se snažím hodit dvači Méně, protože stupnice puha Mahimiany je na hodnotě 2. Kdyby se mi podařilo hodit 2, tak bych si mohl vytáhnout ještě jeden žeton tady z tohoto kalížku. Kdyby se mi podařilo hodit polovinu této hodnoty, což je 1, tak bych si mohl vytáhnout dokonce 2 žetony navíc. Nicméně můj Mahimiana sice vyrazil s válečnou výpravou, ale celou tu dobu bude někde v pozadí vyprávět z prosté vtipy a v podstatě vůbec do toho nepřispěje. Což mě tedy nechává pouze s hodnotou síly té dané družiny, což je dva, když to přeložím zase do té řeči hry, vytáhnu dva žetony tady z tohoto kalíšku. Já si ho takhle zamíchám, nebudu se koukat a vytáhnu dva žetony, které můžu dávat tadyhle, takhle třeba někam nahoru, tak jsou reprezentovány tím, jakým způsobem se mi vlastně jako v té hře daří. No se mi docela daří, takže já to můžu rovnou hodit takhle dolů, abyste to viděli. Máme tady žeton úspěchu a máme tady čtyři body nepřítele. Dobře, je to špatně, já myslím, že to je vlastně technicky za to dobře. A ty body nepřítele nechám na té dané stupnici, ono časem k ním ještě se dopracujeme, ale ten žeton úspěchu dám tady na stupnici tabulky rančéry na příslušného Mahimianu. Celý ten nájezd nám uspěl a za každý žeton úspěchu si můžu vzít buď zajatce z té dané vesnice, anebo jim můžu ukrást koně. No, koní máme zatím dost, tak já tam zajmu nějaké lidi. Takže vemu žeton zajatců, dám ho tady do toho mého steku těch žetonků, protože ty zajatci jsou vyloženě vlastněny tou danou družinou, to jsou fakt jako reálně ty ženy, které my odvádíme z té nepřátelské úsedlosti. A na co nesmíme zapomenout, tak na dané pole umístíme žeton plenění že ton plenění je velmi důležitý, protože komančové byli ve skutečnosti velmi agresivním kmenem. Oni oproti třeba navahům, tak opravdu byli ti, kteří dokázali vést velmi efektivně své války a své výboje. v té hře je to potom reprezentováno tak, že vy se snažíte trousit tady tyto žetonky plnění. A máme ještě pořád dva body pohybu. Mohli bychom se vrátit, mohli bychom po těchto spojnicích dojet zpátky do té rančérie A a měli bychom žeton nepřátel. To si myslím, že vůbec není špatné, měli bychom nějaké zajatce, bylo by to cool, mohli bychom pořádat naší rančéry orgie, ale já udělám to, že utratím ještě jeden bod pohybu a provedu ještě jeden ten nájezd. Takže hodím znova kostkou za mého Mahimiamu, který stále vypráví vtipy někde v zákulisí a snaží se z kaktusů vypěstovat nějakou pálenku. Každopádně rozhodně nepřispívá <laughs> k mému nájezdu. A vytáhnou další dva žetony tady z tohoto kalížku. A máme tam jeden úspěch a zase čtyři body nepřátel. No, v podstatě stejný výsledek, jako jsme měli poprvé, ale ono to není tak špatné. Můžeme si vzít další zajatce a nebo ukrást koně. A já si vemu další zajatce. Jsme samozřejmě limitováni počty žetonů, takže ve chvíli, kdyby nám tady ty žetony došly, jakože už tady mám v zásobě jenom tři, tak už hold další zajatce nemůžu, uh, nemůžu zajmout. Důležité je, že se sem dá další žeton plnění, tentokrát už druhý. Ale my už máme jenom jeden bod pohybu. Co se může stát? Mohli bychom znova provést nájezd. Třetí. Ale vystavujeme se obrovskému riziku. Protože, vysvětlím, pokud by sem přišel třetí žeton plenění, tak zafunguje karta, která je tady nahoře, která říká, že se vedou války s Apači a pokud na konci nějaké mé akce Právě na tom daném žetonu, který reprezentuje ty nepřátelské kmeny, jsou tři žetony plnění, Tak se celý ten kmen zničí, žeton se odhodí a to místo zůstane prázdné. Třeba pro nás, pro komanče. To bychom chtěli. Problém je v tom, co když se nám to nepodaří. Taháme dva žetonky, a tady ještě pořád je docela velký mix jenom těch akčních bodů nepřátel. Pokud bych vytáhl jenom ty akční body nepřátel, tak se mi to druhé nebo třetí plenění nepovedlo, nemohl bych tam umístit ten třetí žeton a tím pádem by to zůstalo úplně ve stejném stavu, v jakém je to teď. No a na konci mého tahu v, ve fázi úklidu se musí projít každé pole na mapě, alespoň zběžně, a žádná moje družina nesmí být na poli s nepřátelským kmenem. Pokud by byla, tak ta družina zanikne. Oni ji prostě zničejí. To je obrovské riziko. Já do toho úplně jít nechci. To, že jsem sem nasázel ty dvě plnění, za mě dobrý, já jsem s tím spokojený, budu doufat, že to tam chvíli vydrží a že v nějaký okamžik ten kmen zanikne tak jako tak, že jsem mu zasadil poměrně zásadní ránu. Takže já se za ten poslední bod pohybu posunu a posunu se. Tak, posunu se nahoru, nebo pojedu směrem dolů. Bych se mohl posunout sem na tu šestku, tam je jenom bizon, tam bych klidně mohl zůstat s tou družinou, nic zásadního by se nestalo. A nebo se můžu posunout sem, tady je taky jenom bizon a také by se nic zásadního nestalo. Problém je v tom, že veškeré ty zdroje a veškeré ty zajatce, které já tady táhnu s tou družinou, tak by byly tady někde prostě pod stromem, a tam velkého užitku nenadělají. Takže já využiju jednoho pravidla v té hře, které říká, že když utratím koně, respektive utratím ten žeton, že ho spotřebuji, protože ty koně ženu, já do nich. Teď jsem chtěl říct, že do nich kopu, ale to je fakt ošklivé a sám jsem se zarazil. Ale já ty koně ženu, ženu je vpřed a samozřejmě ty koně to nevydrží, takže já ten žeton musím spotřebovat. Ale já za ten spotřebovaný žeton dostanu ještě jeden bod pohybu, což mi umožní vrátit se zpátky do mé rančérie. Takže ano, jedny koně někde cestou pošly, je to smutné, budeme se muset opatřit někde nějaké nové, třeba pomocí nájezdu, ale podařilo se mi vrátit zpátky do rančérie. Takže já si tady tenhle ten žeton vezmu, přemístím si ho zpátky sem. Důležité zase je, že já nemůžu hnedka ty zdroje rozebrat. A protože by došlo k tomu, že by třeba si je tady nabrala ta další grupa, zase by s níma jela ven a to nedává úplně smysl z nějakého časového pohledu. Jo, jako ten jeden Mahimiyama nemohl být na deseti místech najednou, on jako vyrazil semle do dolního Arkansasu, podpořit nájezd na nepřátelský kmen, byť viděli jsme, že to jako úplně nemělo nějaký efekt, ale alespoň se o to pokusil, a nemůže v ten okamžik samozřejmě bejt na nějakém jiném místě. Takže já ten stek těch žetonků musím nechat tak, jak je, a jenom ten horní jsem otočil do takzvaného ukončeného stavu, proto tam je to U vpravo naznačené, a ten žetonek je takový vybledlejší. To neznamená, že byl někde na slunci, ale znamená to to, že ten stack je ukončený, svoji akci udělal a já už s ním nemůžu hrát. Ale můžu hrát tady s tímto žetonkem, kterého ještě někam můžu poslat. Tak to pojďme udělat. Vybavíme ho koňma, protože už jsme zjistili, že jezdit na préry, na oslovy není úplně dobré, že jako potřebujete koně. Zase si nastavíme body pohybu na aby jsme měli měli přehled o tom. No a teď se vypravíme na lov bizonů. To si myslím, že je strašně jednoduché. Za jeden bod pohybu se dostaneme sem do této části. Spotřebujeme jedna, dva, tři body na to, aby jsme ulovili bizona. Standardně ulovit bizona můžete i za dva body pohybu. Ale problém je v tom, že na to musíte mít sebou právě válečného náčelníka Mahimianu. Protože my ho nemáme, my jsme ho poslali na plenění, tak musíme zaplatit tři body pohybu na to, aby jsme ulovili bizona. Dobrá zpráva je, že bizona ulovíte automaticky, nemusíte si na to házet kostkou nebo něco takového, prostě ho dohoníte, bodnete do něj oštěpem a je váš. Takže my toho bizona za ten poslední zbývající bod pohybu dotáhneme zpátky do naší rančerie. Opět horní žetonek otočím na ukončený stav. A tím je celá akce odehrána, protože už tady nemám žádné další žetonky, nemám jak aktivovat další skupinu přestože mám tady v zásobě ještě jednu, která je v připraveném stavu, ale bohužel můj Paraibo není natolik dobrý a zkušený velitel, aby mě umožnil aktivovat více družin. Ještě jako je relativně neskušený vůdce, takže mi dovolil aktivovat pouze dvě ty skupiny. No a v ten okamžik já se dostávám vlastně na konec, Mohl bych ještě obětovat právě akční body, abych znovu aktivoval nějakou skupinu, ale já mám jenom jeden akční bod, to mi neumožní, protože bych potřeboval dva na aktivaci nějaké družiny, protože má sílu dva. A, takže jsme na konci. Prošli jsme celým tady tímto procesem. Naše první operace je zdárně dokonána, posuneme si, že to operace o jedna dolů a v podstatě máme v úzovkách Dohráno. Máme dohráno tu naši první akci, kterou jsme v té hře udělali. Problém je v tom, že teď budou hrát naši nepřátelé. Ale ještě předtím, v rámci úklidové fáze, se jednak uplatní samozřejmě pravidlo o počtu žetonů. Takže pokud by tady někde na mapě ty naši komančové vegetily na žetonu nějakého nepřátelského kmene, tak o ten nepřátelský kmen cežere, tomu jsme se vyvarovali, takže žádný takový problém nemáme. Ale máme možná trochu jiný problém a to je určitý tlak ze strany nepřítele. My si totiž už vždycky v rámci úklidové fáze musíme hodit kostkou za každou rančérii, která obsahuje družiny v ukončeném stavu. My tady máme naší rančérii, kde jsou dvě družiny v ukončeném stavu. Pokud bych hodil dva a méně, což se mi naštěstí nepovedlo, tak by nepřítel provedl zdarma jednu operaci, což bychom si ukázali, my se to teda ukáže za malý okamžik, tak jako tak, akorát to nebude zdarma. Takhle by to bylo zdarma. Jinými slovy, zase se dostáváme do stavu, že sice Parajbo může mít větší sílu, čímž pádem aktivuje více družin, čímž pádem oni udělají více věcí na tom herním plánu, ale zpátky bude více ukončených družin v zásobě, což znamená, když si budete házet kostkou, tak nebudete házet třeba na dva a méně, ale budete házet třeba na pět a méně. A v ten okamžik samozřejmě se zvyšuje šance, že ten nepřítel bude dělat nějaké odvetné akce a podnikne proti vám nějaké zlotřilé záležitosti. No, u nás se to naštěstí nestalo, protože jsem měl celá štěstí v kostce. A můžeme se pustit vyloženě tady do té tabulky nepřátel. Ještě předtím, než to uděláme, tak vytáhneme ještě jeden žeton, který tam přidáme. To se vždycky dělá, ale můžu vybrat žeton úspěchu, tak jako jsem to udělal já. A čistě jednoduše vrátím zpátky a nepřidám vlastně tady do té stupnice žádný další žetonek. To je velmi dobrá zpráva. Myslím si, že na první kolo to vůbec není špatné, že nás to nechává se čtyřmi a čtyřmi body nepřítele, které budeme teďka potřebovat nějakým způsobem zpracovat. My vždycky aktivujeme pouze jednoho nepřítele. Buď to bude západ nebo jich, anebo sever této hře nebudeme aktivovat tady východ, tohle je východ, jo, je to na východ, je to na východ, jo. Nebudeme aktivovat východ, že tam vlastně žádné ani mocnosti nemáme v tomto scénáři, přesto teda, že Tonky jsem si tady v tom modrém sloupci nechal technicky za to bych je mohl asi zahodit a dát pryč. A nicméně, když se podíváme na historickou kartu, která je tady, tak v té horní části vidíme tabulku, která říká, že pokud hodíte kostkou a padne 1 až 2, tak se aktivuje sever, pokud hodíte 3, 4 a 5, tak se aktivuje západ a pokud hodíte 6, tak se aktivuje jich, neboli šedivá, žlutá, zelená, pokud to chcete v nějaké strašně jednoduché řeči hry. Hodil jsem šestku tady na této kostce, což znamená, že se aktivuje jich. Tak tohle to dám zase stranou. Vždycky, když aktivujete toho daného nepřítele, tak si hodíte ještě jednou. Tak zamíchám, hodím pět. A podíváte se tady na tuto část tabulky, dojedete k tomu danému nepříteli, my jsme říkali, že aktivujeme jich, ten je zelený, a ten daný žeton, který na tom poli je, tak otočíte na druhou stranu. A najednou vidíte, že nepřítel proti vám osnuje kulturní útok. Což znamená, že se bude snažit nás v podstatě převést na křesťanství, zničit naši vlastní kulturu, naše božstva a tak dále. A je to jeden ze způsobů, jak vlastně můžeme i celou hru prohrát, že ztratíme tu naši identitu komančů a vidíme, že se tady už to na nás chystá. To je docela problematické, ale to poměrně daleko. Navíc v tenhle ten okamžik jich ještě nemá dostatek osídlených oblastí ve hře, takže ten kulturní útok by také nebyl tak strašně silný. Na druhou stranu oni budou svoji přítomnost posilovat. Což ostatně uvidíme. My vememe jeden z těch žetonů, který má hodnotu 4, a já ho vrátím do zásoby, tady do kalíšku. A vyhodnotím nejvýše položený žeton, což je žeton osídlení. A ten žeton má hodnotu 3, což znamená, že mi jeden bod zbývá. A ten já si poznačím právě tady na té bodové stupnici, abych na něj nezapomněl, abych ho ještě případně přičetl do budoucna. Každopádně osídlení není vůbec právě jako dobrá akce pro nás, protože nahrává těm nepřátelům. A to takže docela, docela festung. Ve chvíli, kdy se osídluje, tak se veme žeton té dané koloniální mocnosti, toho nepřítele, a on se tady vlastně z tohoto bodu po té dané spojnici začne rozšiřovat. Nicméně on se nemůže rozšířit tady na toto místo, protože tam už jsou nepřátelské kmeny, takže myslím, že půjde sem nebo sem. A tady je nižší číslo, takže by šel sem. Já si to tady jenom ověřím, že to říkám správně. Tak umístěte jeden dostupný, že ten osady, který patří aktivnímu nepříteli, že ten osady umístěte na pole, které se nachází nejblíže čtvrcovému nepřátelskému poli, aktivního nepřítele. V případě východu vyberte jedno z nich, pokud by měl být umístěn na více polí, no, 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 jasně. No, tak já myslím, že jo, že to máme správně. Já myslím, že oni nemůžou právě ještě jako vystanadit ten jiný nepřátelský kmen, ale můžou se dostat sem a toho bizona rovnou sežerou. Takže takhle by mělo proběhnout osídlení. Ještě si to tady, jo, pokud je tam bizon, tak se vrátí do zásoby přesně tak. tak. A důležité je, že to osídlení probíhá právě tady po těch barevných spojnicích. Ono to odpovídá i tomu počtu těch, potom těch žetonů, který tady oni jako mají. A oni se můžou v podstatě dostávat jenom tady do těch oblastí, a dál se nedostanou, protože tady už třeba ta zelená spojnice není. Jo? Takže my víme, že oni se dokážou rozšiřovat sem, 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 nebo sem, ale dál se nedokážou dostat. Každopádně každá ta oblast, kterou oni osídlí, kde postaví nějaké to malé městečko, tak je pro nás problematická, protože právě ohrožuje nějakou naši identitu komančů a ve chvíli, kdy tento napřítel na nás zahraje nějaký kulturní útok, zahraje na nás vlastně ten svůj vliv, to, že se nás snaží v podstatě domestikovat, tak čím víc těch osad ve hře má, tím je to pro nás horší. Takže když se zpátky zase podíváme tady na tu stupnici, tak najednou tady tento žeton toho kulturního útoku na nás dává ještě větší důraz, protože už najednou už není za jeden bod kultury, ale už je za dva body kultury. Připomínám, že my máme ty body kultury jenom tři v tenhle okamžik. Takže to může být poměrně nepříjemné. Ale pojďme dál. Máme tady další žeton, ten taky vyhodnotíme. Takže tu čtyřku vrátím do zásoby. Další žeton je podrobení. Dám si ho sem do toho zásobníku vpravo. Podrobení je žeton, který standardně by také pro nás byl samozřejmě negativní. Tady v podstatě jediné, že to které jsou pro nás pozitivní, tak jsou různé mírové a spojenecké, ale jinak je to jako plus minus a obus vždycky jako špatně. Ale důležité je, že, ten, že podrobení se v tento okamžik nevyhodnocuje a to z toho důvodu, že v tomto historickém období, ve kterém my se nacházíme, tak panuje válka o španělské dědictví. To je tady tato karta, která má pořadové číslo 3 a vlastně je dáno se Setupem, že se v té hře nachází vždy na začátku hry. A v podstatě válka o španělské dědictví říká, že probíhá někde na starém kontinentu válka a ty španělé, které my v té hře máme, kteří jsou naši koloniální nepřátelé, tak prostě musí ty zdroje dávat jinam a tím pádem kdykoliv by se vytáhl žeton s válkou nebo podrobení, tak oni ho nevyhodnotí, protože nemají reálně ty zdroje na to, aby to mohli udělat, protože vedou tu válku o španělské dědictví to je pro nás velmi dobře, takže zatím jsme tady jako v pohodě, ten žeton sice vyhodnotíme ve smyslu, že ho dáme tady do toho neaktivního sloupce, ale nemá na nás žádný dopad. Ono se to časem změní, jakmile my uh, poposuneme ten čas v té hře o něco dále. Každopádně důležité je, že žetony se z této stupnice vrací vždy tak, že berete ten nejspodnější a dáte ho vlastně nejvíc navrh tady do tohoto sloupce. Tím se vlastně mění i pořadí těch jednotlivých žetonů. Takže my jsme viděli, že se může žeton obrátit na začátku vlastně tahu nepřítele a tím se zhoršit. Ale samozřejmě, pokud bychom příště hodili trojku, tak se může zase zlepšit. A navíc se mění pořadí podle toho, jak moc těch žetonů my tady vyhodnocujeme, tak se může stát, že vlastně ten kulturní útok třeba proběhne na začátku respektive někdy třeba na konci kola, kde jsme vyhodnocovali 3, 3 a 3, měli tady v zásobě 9 bodů, tak bychom vyhodnotili třeba všechny tři. A ten kulturní útok, že by se vyhodnotil poslední, tak by se vrátil vlastně poměrně vysoko. A klidně by další kolo mohl znova být zase zahrán. To vytváří určitou formu tlaku ve hře a samozřejmě snažíte se tomu nějakým způsobem vzdorovat. To, co je pro nás velmi důležité, v ten okamžik, je to, že jsme dohráli první kolo hry. Je to, přátelé, přesně tak, protože my jsme si prošli úklidovou fázi a máme za sebou první kolo hry. A myslím, že zase tak těžké to nebylo, že jsme to docela zvládli. Tak se na to můžu napít a můžu pokračovat směle dále do druhého kola. Nevím, jak dlouho. Hmm, už 50 minut po 50 minutách jedno kolo hry. No, dobře, ale na začátku jsem vysvětloval pravidla, takže ono to nebude, nebude až tak horké. Každopádně pojďme zpátky. První fáze je fáze válečné výpravy. Válečná výprava stále ve hře není, takže tuto fázi můžeme úspěšně přeskočit a jdeme opět do fáze výběru operací. Takže mohli bychom provést úplně to samé, co jsme provedli předtím. A možná by to i dávalo smysl, protože my tady pořád máme docela dost věcí. A kdyby se nám podařilo do věcem a tohle vyplenit, a úplně zničit, tak by to nebylo špatné. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy bude probíhat povinné plynutí času, tak my bychom tam chtěli tady ty žetony plenění mít. Hm. Další věc je, že se nám tady z jihu rozpínají Španělé a osídlili nám tady nějakou oblast. Od nás je to docela daleko, ale když to nebudeme řešit, když jim to nebudeme zpátky ničit, tak budeme mít taky problém. A ono to od nás zas tak daleko taky není, protože my si můžeme zkrátit cestu přes kanion Paulo Duro a projet za 1, 2, 3, 4, 5, šest nějakou slabší skupinou by se tam klidně dalo dojet. Ale o moc víc by neudělala. Takže my bychom ideálně potřebovali buď udělat nějakou předsunutou základnu, což znamená nějakou předsunutou rančéry, ze které bychom pak podnikali drancující nájezdy tady na Španěli na jihu. A nebo bychom potřebovali nazbírat akční body, aby jsme dokázali jednu tu družinu aktivovat vícekrát a ona tam dokázala dojet. A koukám, že když pojedu tudy, má, tak to mám ještě o něco kratší, aby bylo jenom na pět bodů. Hm. No, já se rozhodnu je ještě neřešit. Koukám tady na ten kulturní útok. A ještě před ním je osídlení další. To je jako potenciálně mě můžou zasadit až tři zásahy za tři body kultury. To jako fakt není dobře jestli to udělají teď. No, musel bych se mírnit. neměl bych jim dát víc jak 9 bodů. A nesmím zapomínat, že tady má jeden bod odložený, jinými slovy 8 akčních bodů. Nechci dát víc jak 8 akčních bodů. Hm. No, každopádně já znovu zaktivuju rančéry. Mohl bych teďka klidně provést tu fázi, uh, fázi uh, operací, která říká, že naplánuji nějaké budoucí útoky a přerozdělím si tady nějakou kořist, taky by to dávalo smysl. Ale. Já bych ještě pořád chtěl nějaké věci získat. Důležité je, že v rámci úklidové fáze, na což jsem trochu zapomněl, tak se tady tyto žetony znova rozkočejí. V rámci té úklidové fáze oni už si můžou ty zdroje přerozdělit. Jo? Takže by to ve skutečnosti vypadalo nějak takhle. Mám tady tři koně, dvě skupiny zajatců, dotáhl jsem tam Bizona. To už není úplně špatný. Jo? Já si myslím, že ta rančérie bude mít docela slušné zásoby na to, aby posílila, aby se stala celá řada zajímavých věcí. Ale mně to nestačí. Já chci víc. Takže znova zaktivuju. Udělám to. Já neříkám, že vím, jak tu hru vyhrát. Jo? Já jako jsem si dost jistý, že vím, jak ji prohrát. Ale nejsem si jistý, že vím, jak ji vyhrát. Ale zkusím to zahrát takhle, protože já bych strašně moc chtěl ještě vyplenit tohle místo, aby právě potom v rámci nějakého plynutí času obě dvě ty místa zmizely. A stejně teďka plynutí času ještě nepřichází v úvahu, ještě musím udělat nějakou jinou operaci. Takže já jdu do toho. A důležité je, že když jdete do a, fáze. Provedení akcí, tak si zvolíte danou rančérii a všechny ty žetony, které tady jsou ukončené, tak je zase, zase odukončíte. Jo? Což znamená, že znova se ty družiny stanou aktivními a můžou někam vyrazit. To je dobrá zpráva. Takže vezmeme. Nasázíme je zase tady vedle našeho parajba. Už se moc těším, až ten parajbo bude mít trošku větší sílu, protože parajbo o síle 2 nám opravdu umožní saktivovat jenom dvě družiny. Přičemž bych to viděl zase dost jako podobně. Dojet, vyplenit, jiná družina možná dojede pro bizony, anebo možná zkusíme tohle to fakt do, doplenit. By to fakt nebylo špatný to udělat. Hmm... A tohle, tohle je hrozně lákavý, že bychom to mohli fakt vyčistit, ten bod. Takže já zkusím postavit zase nějakou válečnou výpravu. Určitě, samozřejmě tam musím dát jeden ten, že to neuškodí, když tam dáme Mahimiamu, aby tomu útoku velel. Dáme nějaký koně, dáme jim, no jo, a než jim dám dva, nech hmm, potřeboval ty dva koně. A dám jim jednoho koně, dva si nechám v zásobě. Budu doufat, že v rámci toho plenění nějaký koně získám v tom daném místě. Takže postavím tu družinu takhle, budu mít koně, osedlám je tady nějakou družinou, přidám jim i válečného náčelníka Mahimianu a nechám je vystartovat. Jeden bod pohybu, druhý bod pohybu. To z těch pěti znamená tři body, které mám teďka k dispozici a jdeme plenit. Takže za jeden bod pohybu budu plenit. Hodím si na svého Mahimianu, který má hodnotu puha 2, takže když hodím 2 a méně, hodil jsem 3, dobře, tak, tak to bylo skoro, tak bych mohl si vytáhnout více žetonů, ale takhle budu tahat jenom dva. Pak bych potřeboval tam ten úspěch, úspěch jeden mít. Pořád mám docela jako slušnou šanci, aby tam byl. No tady už vidím, že nemám, za dva. A ah, tady mám. Ha, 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 ha. Dobře, pardon. Uh, začíná mě ovládat emoce, to není, není, není nikdy dobře. Tak uh, úspěch, tady dokonce jenom dva body. Pecka, pecka jenom dva body nepřátelům, a já mám třetí úspěch, což znamená třetí plenění, který tam přijde, a já jim teďka můžu. Dát jeden žeton za to plnění. Já jsem původně chtěl jim dát koně. Ale protože se to fakt podařilo, tak já je nechám zajmout zase nějaké nepřátelské ženy a válečníky a prostě vzít zajatce. No a protože ve hře máme právě tu kartu válka sapači, a tam prostě jednoduše říká, že pokud nějaký místo na mapě má tři žetony plnění, tak je prostě vypleněný. To je vyloženě funkce té karty Válka Sapači. Ve chvíli, kdy nám ta karta se dostane pryč, tak nám to způsobí trochu problém, že my vlastně v rámci našich tahů nebudeme schopni uh, nebudeme schopni uh, to takhle krásně vyplenit ale můžeme si proto tady vzít kartu válečnictví a ta nám to zase umožní, že pak můžeme vyloženě dělat nájezdy, které jsou devastující, nebudeme moci zajímat zajatce, unést koně a tak dále, nic z toho nebudeme schopni udělat, ale můžeme to tam rozdupat na prach, což se také hodí. Ale tu kartu zatím nemáme, takže Zatím to nepřipadá v úvahu, ale naštěstí ten start hry právě díky té kartě Válka sapači je poměrně příjemně nastaven, takže my můžeme tady tyto tři žetony dát pryč a dáme pryč i celý kmen, který tam byl, a my tady zůstáváme, máme tam Mahimianu, máme tam jedné zajatce, máme tam koně, máme tam družinu a stále nám zbývají dva body. Hmm. No nejradši... A mě to ještě láká, že bych věl a ještě zautočil tady. Malý problém s touto strategií by byl v tom, že když tam dojedu, tak budu mít jenom jeden bod a už se od tam nevrátím. A to já nechci. Mám samozřejmě koně, mohl bych je zase hnát, ale tady už mám jenom jeden žeton těch konů, takže to by jako nedávalo smysl všechny koně uhnat já tam ukončím ten pohyb. Já ho tam ukončím a tu družinu otočím na druhou stranu a nebudu ji přesouvat nikam dál. Já bych za ty dva body ještě pořád došel zpátky do té rančérie. Já bych to dokázal. Jeden bod, druhý bod a bylo by to. Ale já to chci nechat takhle, Zbylé body propadnou, protože se snažím přesunout nějaké zdroje na nějaké další místo v Horním Arkansasu, abych si tam mohl zřídit další rančery, protože časem by jsem se chtěl dostat právě tady i do této oblasti a osídlit i tu. Což si myslím, že je naprosto ideální, když to takhle udělám. Ještě, ještě furt, ještě chvilku přemýšlím. Já jsem dva ty body bych mohl zajedná ještě sem, jeden bod mi zbyde, mohl bych utratit koně, třeba budu úplně bez koní, To jako já jsem jen dát ty koně dva. Já bych se mohl dostat až sem ve skutečnosti a ulovit tam ty bizony. Takže bych to udělal. Že bych to udělal. Já jsem dva body. Za jedná Bych se mohl dostat ještě sem. A na to, abych ulovil Bizona, potřebuju dva body, protože se mnou je Mahimiana. Jeden bod utratím a poženu koně. No, asi to nehra úplně dobře, ale poženu koně. A tím pádem jsem teda ukončil ten pohyb až tady v dolním uh, Arkansasu. A Nechám to takhle, to bude tam potom někde nějaká moje předsunutá hlídka. Samozřejmě mám tady vedle nepřátelský kmen hnedka, může přijít z jejich strany nájezd, ostatně mají ho tady hned nahoře a můžu mít docela problém. Jo? O tom žádná. Jo? To je jako, zase říkám, vůbec netuším, jestli to hraju dobře, prostě se jenom snažím. Tak, a tady vidím, že Twister říká, že Mahimianu vrátit z domu. Ne. Bude žít v dolním Arkansasu. V dolním Arkansasu je taky hezky. Nechám ho tam. Každopádně mám tady ještě jednu družinu. Takže si ji taky aktivuju. Můžu jim dát koně. Otázka. Bych se nejradši vypravil pro nějaký bizony, ale já mám ty bizony. Jedna, dva. 3, 4, Pět, no, tak to nedojedu stejně zpátky. Zůstal bych tam. Zůstal bych tam. No, ale já bych potřeboval ještě ideálně tady tohle vyřešit. Já bych tomuhle strašně rád dal. No, zkusíme to. Zkusíme to. Jedna, dva, dojedeme sem. To mi nechává tři body a jeden bod potřebuju zase na nájezd. Tentokrát už nemám sebou Mahimianu takže je jasné, že beru jenom dva žetony. Nedá se to zvýšit na tři ani na čtyři. Jeden žeton úspěchu tady mám a tři body nepříteli. Tak tři body nepříteli dám sem, tady dám žeton plenění a jim dám koně. Tak, koně, koně. A mám dva body. Jedna, dva, dokážou se vrátit zpátky. Tak dojedou zpátky s ukradenýma koněma. Mám tady jejich ukončený stav, podařilo se mi sem dostat další žetom plenění, já jsem spokojený. Operace končí, posouvá se o jedna dolů, já myslím, že zatím dobrý. Zatím se zdá, že ten horní Arkansas se nám daří čistit od těch nepřátelských medů dostatečně rychle. Navíc už tady máme předsunuté jednotky. Neviděl bych to tak špatně. A můžeme se dostat do konce provedení akcí, z toho se dostaneme do úklidové fáze. Takže nejdřív pravidlo o omezení počtu žetonů, protože tady nemáme žádné nepřátelé, tak tady můžeme v klidu zůstat stát. Hodíme kostkou za každou rančérii, kde je ukončená družina. Všimněte si, že to, že jsem si nechal tu družinu vlastně tady někde v prérii, s jejími zásobami a se vším, co sebou táhnou, včetně nějakých, mám tady nějaké zajatce, zajímuté, tak způsobilo i to, že mám menší šanci na to, že na mě ten nepřítel zareaguje. To vlastně vůbec není špatně, protože tady je jenom jedna družina. Jinými slovy, když hodím jedna, tak nepřítel dostane příkaz zdarma a na cokoliv jiného se to nevyhodnotí. Hodil jsem dva, čímž pádem jsem z obliga. Kdybych tuto družinu ve skutečnosti dotáhl zpátky do té rančérie, tak tento hod by způsobil, že nepřítel má zdarma aktivaci. Tak já myslím, že jedině dobře, že zůstali v té prérii, nezbuzují za stolik pozornosti toho nepřítele a tohle to jsme zvládli. Každopádně stejně teď musím vytáhnout ještě jeden žeton a já jsem se bál, abych nedosáhl na hodnotu 8, už tady mám hodnotu 5, 2. No, zatím je docela, docela Docela to štěstí přeje. Tak, a můžeme to jít vyhodnocovat. Takže já si to dám zase zpátky sem, hodím si kostkou, abych zjistil, jaký nepřítel bude aktivován. Je to zpátky jich. Není úplně dobré, když jeden nepřítel je aktivován vícekrát za sebou. Lepší je, když se to rozloží. Každopádně, ano. Ještě tady ta mírová smlouva, která byla na stole tak ve skutečnosti se z ní stane žeton války. Ale teďka na začátku to ještě není tak hrozný, protože ta válka se nevyhodnocuje, protože se stále ještě vede válka o španělské dědictví. Takže vlastně to není úplně špatně. Ta válka má navíc hodnotu 6, takže nám spálí celou řadu tady těch žetonů. Takže pořád jsme na tom docela, docela dobře. Takže vemu žeton s hodnotou 3, vrátím si ho do zásoby, tím pádem se mi tady vyhodnotí to osídlení, dám si ho stranou a osídlení říká, že se právě veme další tady žeton a kam by se mohli dostat. Se mi to na dva, jedna, dva, tři, se mi to na tři body pohybu, tady to je nejblíž, jedna, dva, tři, tady to je nejblíž. Takže dostanou se do Brazos Colorado, tady dole a sežerou tam bizona. Ale už vidíme, jsou tady tři. Budu to muset vyřešit, protože když to neudělám, tak mě pojedou na té kultuře. Zcela jako jednoznačně. To je pro mě ohromná hrozba, a já se tam budu muset dřív nebo později dostat a začít jim bourat baráčky. To je jako, a to je fakt jako hodně nepříjemné. Každopádně. Teďka tady mám čtyři body, další žeton, který je tady na stupnici, tak vyžaduje šest bodů, jeden bod mám odložený, tak to mi dává pět bodů, to ale stále nestačí na to, aby se tento žeton vyhodnotil. Takže ten žeton té války nechám nahoře, tady tenhle, ten žeton osídlení si ve skutečnosti vrátím dolů, no a tady ty dva s hodnotou 2 ve skutečnosti vrátím do zásoby a ty čtyři napočítám tady na té stupnici. Tak. Mám vyřešenou další úklidovou fázi a máme druhé odehrané kolo. Jdeme zpátky na začátek, což znamená fáze válečné výpravy. Válku nám zatím stále nikdo nevyhlásil a můžeme jít opět do fáze operací. V tento okamžik já už nebudu zpátky aktivovat svoji rančéry, protože si myslím, že má dostatek zdrojů na to, aby Prostě fungovala tak, jak fungovat má. Pořád nemůžu vyvolat plynutí času. Takže já zvolím akci, kterou jste ještě neviděli. A to je akce plánování. Je to tady tadle, ta dlouhá fialová osnova, kterou si teďka společně prosvištíme. Takže plánování. Každému Mahim Janovi s alespoň jedním žetonem úspěchu na stupnici puha zvyšte úroveň puha o jedna. Takže náš Mahimiana se osvědčil v boji, protože získal nějaké žetony úspěchu, přestože my víme, že ve skutečnosti úplně k tomu nepřispěl, ale dejme tomu, takže každopádně mu zvýšíme jeho úroveň puha o jedna více a máme větší šanci, že se do těch bojů bude ve skutečnosti zapojovat. Potom vybereme rančéry s Mahimianou ve hře, ve hře je míněno, že prostě jako někde je, a, a na té stupnici puha se musí nacházet alespoň jeden žeton úspěchu. My tady máme dokonce tři. V ten okamžik dojde k tomu, že vlastně ty komančové si začnou přerozdělovat válečnou kořist. Ten jeden žeton se hodí tady na Parajba, se kterým se Mahimiyama rozdělí o válečnou kořist. A pokud na stupnici Miyama, mi, jo, tohle bude těžký Mahimiany se nachází ještě další žetony úspěchu, tak se jeho puha zase o něco zvýší. A my vememe žeton. A teď se stane taková hodně jako zvláštní věc. Umístíme ho na stupnici operací. Umístíme ho vždycky na pole, které má nejméně žetonů, myšleno těch žetonů, které tam takhle přibývají, nikoli v tady těchto statických, nebo statických, prostě ty, které tam počítají ty operace a plynutí času a logicky ho vždycky chcete dostat pod tu operaci. Já vám v zápětí vysvětlím, proč. No a teďka vlastně to celé zopakujete, což znamená zase se vezme tady ten úspěch, hodí se směrem dolů a pokud by tady byl další žeton, tak by se znova zvýšila síla Mahimiany o jedna. My už tam žádný další nemáme, takže tady se zastavíme, ani ho nemůžeme dát tady na tu stupnici operací. Ale důležité je, že Parajbo má radost z válečné kořisti, z toho, jak se komančům daří a co všechno získali na těch válečných výpravách a vzrůstá jeho puha za každý žeton, který tady je. Bohužel ale tyto žetony odchází dočasně ze hry, dávají se tady do toho zásobníku a my o ně vlastně přicházíme. Takže když se na to podíváte v tenhle ten okamžik, máme tady nějaké žetony úspěchu v zásobě, máme tady jeden tady a my bychom strašně chtěli, aby byli tady v tom kalíšku. A oni tam nejsou. Takže vlastně čím my jsme úspěšnější v těch různých nájezdech, tím zároveň se zvyšuje tlak těch nepřátel, což myslím, že je fakt jako hezký element v té hry, že se dokáže takhle krásně balancovat. Každopádně po tom, co jsme vyřešili tohle, tak uh, můžeme jít dále. Parajbo každé rančer je ve hře smí provést právě jednu akci vůdce. A teďka je zajímavé rozhodnutí. A to jsem zvědavý, jestli to jako, jako, udělám správně. A protože daný Parajbo může provést buď jednu akci, prostě provede jednu akci, anebo vy si můžete hodit kostkou. Ale pokud tu jeho hodnotu puha přehodíte, tak on neprovede žádnou akci. A když to podhodíte, nebo hodíte alespoň stejně, tak provedete tolik akcí, kolik jste hodili na té kostce. Takže vy musíte hodit stejně nebo méně. A můj parajbo má hodnotu 4. Takže když hodím 1 až 4, tak můžu provést 1 až 4 akcí, které jsou velmi silné, a nebo hodím 5 a 6 a neprovedu žádnou akci. Hmm anebo můžu provést prostě jednu akci na jistotu. To jsou možnosti, které v tenhle okamžik mám. Já si hodím, jsem dítě štěstiny. Dva, no, to furt lepší než jedna. Takže máme k dispozici dvě akce, které náš parajbo může provést. Jaké akce má k dispozici? Pokud je úroveň puha parajba rovná nebo větší než dva, taky ji můžeme snížit o jedna a vzít si jeden akční bod to uděláme. Takže vezmeme a vlastně přetavíme tu jeho schopnost velení do nějakých akčních bodů, které můžeme následně používat k nějakým dalším věcem. A potom bychom mohli jeden akční bod utratit a koupit si jednu z karet. Tady je karta, která se jmenuje Aliance z Juty a ta je velmi zajímavá protože my si ji za jeden akční bod teďka můžeme vzít do ruky, což by nás zase nechalo s jedním akčním bodem, což, jak jsme si řekli, jako není moc, radši bychom měli dva. Ale ta karta dokáže spoustu věcí dělat, protože my ji můžeme kdykoliv zahrát z ruky a umístit jeden žeton družiny o síle 3 na libovolné pole na mapě. Tak jako vůbec není špatný. Nám by to fakt umožnilo najednou tady jako si založit někde třeba rančéry, blízko třeba tady toho koloniálního nepřítele. To vůbec není špatný. Nebo můžeme zahrát tuto kartu z ruky, hodit kostkou, pokud jsme hodili 1 až 2, tak se nestane nic, což... OK, špatně, ale pokud jsme hodili 3 až 6, tak můžeme odstranit jeden žeton kmene nebo osady mimo hru. A to taky není špatný, protože my bychom vlastně mohli rovnou jeden z těchto dvou žetonů spálit. No tak já si to za ten akční bod koupím a víte co? Já ji rovnou zahraju. Protože už mám s tou hrou trošku nějaké zkušenosti a vím, že tady uh, mezi těmi různými událostmi, které pak v nějaký okamžik dokáží chodit do hry, tak je i karta, která říká, že přijdete uh, o ty karty, které jste si koupili. Je to vlastně karta, která říká, že je, je promarněná příležitost. No a já se tomu chci vyvarovat, takže tu kartu rovnou použiju. A použiju ji na ten spodní účnek, což znamená, že nesmím hodit 1 a 2, musím hodit 3 a 6, protože se pokusím odstranit jednou tady z těch vzdálených osad, abych k ním nemusel jet. 3 a 6, pojď mi hop. jo, to jsem se ale spotil. No, každopádně jsem to zvládnul, a můžu jeden tady, jednu z těchto osad odstranit. Odstraním tady tuhle, naschledanou, tady nemáte co dělat. Tohle je území komančů. Čau španěláku. Super. Tím jsme snížili trochu ten nepříjemný dopad případné kulturní války, kterou by na nás tady koloniální španělé mohli vyvolat. A já s to mám docela velkou radost. Každopádně to byly dvě akce, které jsme tady mohli provést a můžeme jít dál. hojte kostkou za každou rančery, pokud by bylo půha nula, jinými slovy vy můžete. A nechat i toho Mahimianu zemřít a pak by se vám narodil nový. Ale náš Mahimiana se těší dobrému zdraví a těší se, až vyrazí do nějakého boje, takže není potřeba s tím nic dělat. A všem družinám v ukončeném stavu snižte sílu o jedna a otočte je do neukončeného stavu. A družiny o síle 1 vraťte do zásoby dostupných zdrojů, včetně všech žetonů zdrojů v jejich vlastnictví. žeton mahimiany se vrací na nikým nevlastněný do zásoby rančérie. Tak... Nám neumře žádná družina, ale sníží se o jedna. Tak. Vezmeme žeton, dáme si ho semka. Tak, to stejně bude. Takže se nám sníží. A myslím si, že se nám sníží i tady u této, protože je také v ukončeném stavu, přestože není v rančérii. A tady se o rančérii nic nepíše. Tady je jenom, že čistě všechny ukončené družiny snižují sílu o jedna a otáčí se do neukončeného stavu. Takže to uděláme i tady. Pokud by to byla už síla 1, tak by to znamenalo, že ta družina právě umře a vše o všechny zdroje přijde. Mahimiana by se vrátil zpátky, odkaď zešel, ale my to necháme takhle. Tak. Můžeme přesunout všechny že žetony rančerí ve hře. To je docela zajímavá věc, můžeme přesouvat o tolik, kolik je síla jednotek, tady máme sílu 3, takže až o 3 pole bychom mohli přesunout rančéry a já ji přesunu sem tady bude mít výrazně lepší pozici. Je to sice blíže třeba tady těm nepřátelům, ale já pevně věřím, že ty nepřátelé dokážu zničit, takže přesunu tu rančéry sem. Mimochodem, komančeria právě zobrazuje to, že ty jednotlivé rančery nebyly statické a komančové dokázali je přesouvat po tom herním plánu, respektive oni je nepřesouvali po herním plánu, ale mezi těmi jednotlivými oblastmi. A dokázali kočovat, takže takže to vidíte právě pomocí těchto pravidel. A poté, co se teda přesunuli rančerie, tak nepřítel provede jeden příkaz zdarma a končí nám operace. Tak já tu operaci rovnou takhle hodím dolů, právě nabere tady tenhle ten žeton, hodí se tam, ale předbíhám, protože musím tady dát jednu akci zdarma nějakému nepříteli. Takže aktivuji nepřítele 4, což je západ, a otočím mu kartu, kostku, je, žeton, tak žeton 2, na mír. To je dobře. Mír je rozhodně lepší než kulturní útok. <laughs> Ale k němu ještě stejně nedojde, protože oni vyhodnotí zdarma podrobení. Podrobení ale stále ještě podléhá právě válce o španělské dědictví, které stále ještě probíhá a ještě chvilku probíhat bude, takže tento žeton se pouze přehodí dolů a dokávat nám ze hry nezmizí právě tady tato karta, válka o španělské dědictví, tak se vůbec podrobení se nevyhodnocuje. Ale ona odejde, odejde poměrně brzy, protože já brzo vyvolám uh, plynutí času a v ten okamžik uh, ta karta odejde. Takže pak už se veškeré tyto podrobení budou vyhodnocovat. Takže to jsme došli až na samotný konec plánování. Teďka jsme v úklidové fázi. V rámci úklidové fáze zase se podíváme: tady se rozpadnou žetony každá hrančer je s ukončenýma družinama, žádnou nemáme, takže čistě dobereme jeden žeton. Řekl bych, že to nebude tak bolet, ale tady pořád jsou v zásobě jako pět žetonů a já, já jsem dobral čtyři, což není úplně optimální. Takže koho budem aktivovat? Opět a znova západ a otočíme čtyřku. Takže tady ta mírová dohoda, padá a místo toho nám hrozí válka. Na druhou stranu čtyři žetony utrácím a 4 body a vyhodnotím mír. Mír je strašně super žetonek, protože pro nás je vlastně jako, pro nás je pozitivní. My ho můžeme dát tady na toho koloniálního nepřítele, a právě v okamžiku, že by se nám tento koloniální nepřítel pokoušel vyhlásit válku, protože mu něco nevoní, tak vlastně to zneguje jenom ten mír a dál ta hra bude plynout. Takže to, že jsme uzavřeli mírovou dohodu, Tady s těmi Španěly, nikoli s těmi Španěly na tom jihu, ale tady na tom východě, taky pro nás vlastně dobrá zpráva. Stále máme k dispozici tady pět bodů, což znamená, že když se podívám tady na tu stupnici, tak tady mám žeton osídlení. Ten žeton osídlení má hodnotu 4, takže ten se provede a nechá mě s jedním zbývajícím bodem nepřítele. A důležité je, že to osídlení. Máme s nimi mírovou dohodu. Ono to neznamená, že by se nesnažili třeba rozpínat, a neznamená to, že by potom na nás třeba nehráli nějaký kulturní útoky. Takže to pro nás také není úplně ideální. Oni jdou tady na to nejbližší pole, má nejnižší hodnotu, je nejméně vzdálené od nich. Takže za to osídlení si dají. Jednu osadu sem. Ale ono je to blízko od nás, takže to teoreticky můžeme dojet a můžeme jim to napadnout. Myslím si, že to i v zápětí udělám. <laughs> Každopádně tady se žetony posunou, tento žetonek se vrátí na spodek stupnice. A tady si už můžete všimnout, že dochází k tomu, že nám tady jeden že to chybí. A to není vůbec chyba, to je zcela běžné a normální v rámci hry jako takové. Já se jenom napiju. Tak, máme dohrané další kolo. Zatím si myslím, že úplně v pohodě. Kostky nám přejí. Vyzkoušeli jsme si hned několik možných akcí, několik možných výpadů a dalších věcí a budeme postupovat dále, protože to, co já chci teďka dělat, samozřejmě v první řadě je akce nějaké vojenské válečné výpravy, my pořád na tom plánu žádnou válečnou výpravu nemáme, takže jsme úplně v pohodě a když přistoupíme do fáze provedení operací, my jsme doteď volili to provedení akcí, tu jako první volbu, už jsme si ukázali i plánování, které jsme provedli vlastně teďka jako poslední akci. Neukázali jsme si kulturu, to si ještě ukážem. Ale teď by jsem rád provedl plynutí času. Já už totiž můžu, protože můj žeton operace se nástupnici operací dostal na číslované pole, což znamená, že můžu provést plynutí času. Pokud bych provedl něco jiného... Například bych znovu aktivoval tady své válečníky a snažil se s nima někam vyrazit, zabojovat a tak dále, což samozřejmě je pořád jako možnost, já jako to můžu udělat, tak na konci té dané operace tento žeton místo, aby se automaticky posunul sem, tak bych si hodil kostkou. A kdybych hodil tři a méně, tak by se posunul až dolů a další kolo by bylo plynutí času. A nebo bych hodil 4, 5, 6 a posunul bych ho dolů a tím pádem jich získal třeba ještě další čas. To se hodí v okamžiku, kdy opravdu potřebujete vyčkávat, potřebujete ještě něco dělat a nesplňujete třeba podmínky vítězství ve hře. Já jsem si dost jistý, že po plynutí času, které teď vyhlásím, ty podmínky splňovat budu. Takže pro mě to potom bude jenom o tom, to udržet ty další kola, než budu schopen ty podmínky opravdu vyřešit, což ještě nějaký čas bohužel zabere. Každopádně, pojďme do toho, já vyhlásím tedy povinné plynutí času, respektive ne povinné a udělám dobrovolně. A to je tady ten, co je to za barvu, možná modrá nebo zelená, zelenomodrá, modrá, brčálová, brčálová stupnice. A ta říká, otočte všechny žetony družin ve hře do neukončeného stavu. My všechny máme neukončené, takže nás to jako tento krok nezajímá. A pak můžeme spotřebovat žetony zdrojů, vlastněné libovolnou rančerí ve hře, aby jsme vytvořili nové družiny. To je dost zajímavé. My vlastně můžeme spotřebovat tady třeba jeden žeton zajatců a z těch zajatců si vypěstujeme jednu naší takhle družinu. Což vůbec není špatně. Kdybychom chtěli další družinu, tak už je to jedna plus počet družin, které jsme v tomto kroku vytvořili. Takže další družina, kdybych chtěl ještě jednu, tak už bych musel spotřebovat zajace, které jsou za jeden kulturní bod, i tady ty bizony, které jsou za jeden. No, to už mi za to nestojí, takže to nechám jenom takhle. Potom další krok je, že můžeme spotřebovat žetony zdrojů družin anebo rančerí ve hře, aby jsme zvýšili sílu daných žetonů. To je docela důležité a to přesně chci udělat. Mám tady jedničkový žetony a já bych chtěl oba dva zvýšit o jedna. Takže utratím tady jedny zajatce, a sežeru jednoho bizona a ty dvojkový přeměním ty jedničkový přeměním na dvojkový. Takže jsem zvýšil sílu těch daných skupin, které tady jsou. A vidíte, že se dostávám v podstatě tak, jak jsem byl na začátku hry, akorát mám silnějšího Mahimianu a Paraiba a vlastně všechno dobře. Když se podívám tady na ten herní plán, tak tady mám jedničkovou družinu a mám tady uh, Bizona a mám tady Zajatce. Každý má jeden bod, takže já jsem schopen tady tu družinu vylepšit až na trojkovou. Takže tam budu mít družinu o síle 3. Bude mít jenom 4 pohyby, což je fakt málo, ale pořád je to lepší, než kdyby byla jenom jedničková a někdo by na ní vyrazil, tak v ten okamžik by pravděpodobně zahynula v boji. Takhle už je to docela silná jednotka a já doufám, že velmi brzo si opatřím nějaké další jídlo buď tady, anebo tady budu lovit bizony a vlastně mi bude s tou družinou dobře a radši chci, aby měla velkou sílu, než aby měla velkou hybnost, protože tady je docela úrodná část v tom dolním Arkansasu. Jsou tady pláně, na kterých se pohybuje spousta bizonů, jsou tady další kmeny, na kterých můžu pořádat nájezdy, takže nepotřebuju mít velký pohyb. Bodli by koně, koně nemám, ale pokusím se je opatřit tady velmi brzo. Tak, tenhle ten okamžik my jsme se dostali až do kroku 4, kdy můžeme umístit do hry novou rančérii. A to je přesně to, co chci. Takže já si tady v Red River ustanovím novou rančérii. Bude to rančérie B. V ten okamžik vlastně tady tyto žetony se nasajou a stane se taková hrozně zajímavá věc, která je mírně abstraktní, ale, ale jako dá se, dá se to pochopit. A tady ten Mahimiama má hodnotu 4 na stupnici puha a je vlastně tady v tom B. A on se vlastně stane parajbem té dané vesnice. Takže my vezmeme hodnotu puha parajba nastavíme ji na stejnou hodnotu a tady to srovnáme na nulu. Protože tady z toho Ačkového Mahimiyami se ve skutečnosti stál Parajbo nové rančérie. Mahimiyama jako takový ještě není ustanoven a bude ho muset zvolit rada. Takže se dá na nulu a budeme vyčkávat, co bude dál. Takže takhle se vlastně ustanoví nová rančérie, vy vlastně překlopíte sílu toho Mahimiyami na Parajba, který se stane náčelníkem té dané rančérie. A ten původní vlastně už ve hře není, protože je vlastně tady. Jo? Ten původní Mahimiyama se stává Parajbem zde. Jakkoliv jim mě to zní, chápu, že ty výrazy jsou trošku jako <laughs> náročnější tak jakýkoliv Mahimiyama, který má sílu a alespoň jedna, tak my ho můžeme nechat dobrovolně odejít na odpočinek. Nám se to neděje, protože naši Mahimiyamové mají všichni sílu nula, respektive neexistují, takže je nemůžeme posílat na odpočinek. Teďka budeme kontrolovat ty vůdce, jestli neumřou. To se bohužel může stát, to, že se tady s Mahimiami stal Paraibo v nové rančery, ještě jako neznamená, že v rámci plynutí času mu ten jeho vlastní čas neproběhne mezi prsty. Takže my hodíme kostkou a pokud hodím víc, než je jeho puha, tak zůstává ve hře a nic se mu neděje. Takže tady ten Paraibo je v klidu, tady ten Paraibo ještě není tak zkušený, takže tam bych předpokládal, že zůstane ve hře a zůstane. Kdyby se stalo, že to nepodhodím, kdyby hodil třeba jedna, tak bych musel tu jeho sílu snížit na tu danou hodnotu. Jo, ale já jsem to všechno přehodil, a, takže... Jo, ale tadyhle uh, parajba se... Hmm, tak se musím podívat, já jsem myslel, že síla parajba se neurčuje podle družiny, ale podle mahimiami, ale teď vidím v komentářích, že jsem opraven, tak já se na to podívám. Hmm... hmm, hmm. Já ah, síly družiny. Máš pravdu, drahý příteli. Takže by měl být tady. Tak. Děkuji. Děkuji, děkuji. Tak, to jsme vychytali jednu chybičku hnedka v začátku, takže není to podle síly Mahimiami, ale podle síly družiny, která založila tu rančery. Takže tam mělo být čtyři, ale tři. Každopádně všichni ty parajbové mi přežili, a není to žádný problém a teď by se měli zvolit nový Mahimiamové, jestli se na to koukám správně. Jo, takže tady nahoře Pět, ale bohužel to musím vydělit dvěma, což by bylo dva a půl, zaokrohluje se dolů, takže dva. No ale tak, nebudeme frfňat, 2 je pořád ještě docela dobrý. Uh, rozhodně lepší než Mahimiyama v Ranchery A, který má sílu jenom jedna. Tak. <laughs> Důležité potom ještě je, že teď jsem se tady asi ztratil, že se vrátí všechny žetony úspěchu, zpátky do kalíšku. Tady je jeden útek. Upsí. Takže se dostanou zpátky do kalíšku, protože se to zrestartuje. A všechny žetony zdrojů na stupnici by se vrátili, tam žádný nemáme. Každý žeton kmene nebo osady na mapě, který je označen alespoň jedním žetonem plenění, je přesunut do zásoby. Takže tadyhle vypleníme ten nepřátelský kmen, kdyby jsme neměli kmen, na kterém by právě byl žeton plenění, tak by se stalo to, že přicházíme o jednu sílu vojenství. A to by jsme rozhodně nechtěli. A, takže naštěstí se nám to takhle podařilo. A mimochodem v tento okamžik ovládáme hodní Arkansas, a, což je velmi dobrá zpráva. A hodíme kostkou za každé spojence a uvidíme, jestli přetrvá naše mírová dohoda, takže hodíme tady. Musíme to přehodit, což se nám povedlo, a tím pádem to zůstává. Každý žeton míru, pokud je výsledek hodu vyšší než cena uvedená na tomto žetonu, vraťte žeton. A ah, tak ne, tak když to přehodím, tak tak ten mír končí. Takže tadyhle Španělové už se mnou nejsou v mírové dohodě. Mhm, já bych to potřeba podhodit, chápu. Takže čím vlastně vyšší hodnota toho míru, tím mám vyšší šanci, že mi přetrvá, ale zároveň dokážu hodit i šestku evidentně. Teďka náhodně vybereme území a osídlíme to tam bizonama. Takže náhodně vybereme pětku, pětka je tady, Brazos Colorado, a na území dva by měli přijít Bizoni, ale tady je to všechno, a tadyhle chybí Bizoni, tak se přidají Bizoni sem. A teď se provede to samé za každé prázdné místo tady na kartách vývoje, máme tam jedno, takže do první oblasti na území pět přijdou Bizoni, Pak to je jedině dobře, takže najednou prostě máme kolem sebe Bizonu Habakuk, Budeme moci ulovit a potom s nimi obchodovat, anebo si z nich vypěstovat nějaké zajímavosti. A teďka se odhodí všechny karty vývoje, budeme si moci koupit jednu kulturní kartu. A to bude téměř vše. Tak, takže karty jdou pryč. Pro nás je hodně důležitý, že nám končí ta válka o španělské dědictví, což znamená, od tohoto okamžiku už se vyhodnocují žetony válka a podrobení. Zároveň už nám tady neplatí, že pokud by nějaký kmen měl tři žetony plenění, takže se automaticky odstraní. Nic z toho už v tento okamžik neplatí. Ta hra se stává v ten okamžik výrazně těžší, ale uvidíme, jak to půjde. Hrdinský čin, to je karta, kterou si můžeme za jeden akční bod vzít do ruky, pokud budeme hrát akci plánování. Zatím to asi jako nechám, ale důležité je, že pokud by ta karta zůstala tady na tom displeji, na herním plánu, a byla odhozena právě v rámci plynutí času, tak posouvá tento žeton ještě o jedna. A více směrem dolů. Takže vlastně nám urychluje hru. Což na druhou stranu do značné míry chce. Nemoc. Tohle je blbá karta. Je tam horší, je tam epidemie. Ale i nemoc je fakt jako na Protože se náhodně vybere jedna rančerie ve hře. Máme dvě. Takže dejme tomu, že tohle je jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže tady dole. A snižte sílu všech družin v zásobě této rančerie o jedna a tato karta se odhodí a místo ní se neodhaluje další. Takže tady vidíte, že ještě, že jsem zvýšil sílu těch družin, protože najednou přišla nemoc, najednou mě tam zavlekli nějaký evropský moribundus a normálně mě půlka toho kmene vychcípala. No, to vůbec není dobře, to vůbec není dobře, ale může být i hůř. Pořád nám zbývá ještě jedna karta. Francouzští obchodníci, to je zase karta, kterou si můžeme vzít do ruky. Zatím tenhle ten okamžik to asi necháme být, umístíme ji sem, nebudeme ji moc řešit. Nemá nějaký okamžitý efekt v tenhle, ten, tenhle ten čas. Tak pojďme si koupit tady nějakou technologickou kartu. Já si myslím, že určitě bychom nějakou chtěli a stojí nás to samozřejmě body kultury což nás vystavuje nějakému nebezpečí, protože body kultury i vojenství máme obojí poměrně nízké, ale já bych nějakou kartu chtěl. Takže za jeden bod kultury já si koupím tady válečnictví, které mě umožní hrát akci válečné stezky, což znamená, že můžu vyrazit právě proti tady těm jednotlivým usedlostem, ale i třeba tady proti těm usedlostem ostatních indiánů. A můžu tam utratit nějaké body pohybu v hodnotě síly své družiny, poté provedu kontrolu úspěchu a má no za každý dobraný žeton bych tam umístil právě jeden žeton plenění. Takže jsem najednou schopen toho plenění na ten plán dostat výrazně více než předtím. Takže to je něco, co rozhodně chci, proto si vezmu tady tuhle tu kartu. Stálo mě to jeden bod kultury a to myslím, že už jsem opravdu na konci. Takže teď e, operace se přesune na začátek, plynutí času klesne o jedna dolů, což nám tady nabere žeton války, který se hodí do zásoby, takže nejenže už se žetony s válkou vyhodnocují, ale navíc nám tady v tomhle kalíšku cestuje jeden žeton příkazu s nápisem válka a můžeme ho kdykoliv vytáhnout. Tady se to stane, tak ho budeme muset vyhodnotit. Takže najednou už zase přituhává. A, hm, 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 a to je vlastně všechno, co se tohoto týče. A jdeme k úklidové fázi. Úklidová fáze. Tady je všechno v pořádku. Žádná rančer je s ukončenýma družinama. Není ve hře. Takže čistě jenom jeden žetonek. Doufám, že to nebude hned ta válka. 4AB, 4AB, no tak asi bych si dokázal představit i lepší žeton, který bych mohl vytáhnout, ale tak 4AB. Tak jde, aktivovat budeme sever a otočíme mu tady ten spodní lov na druhou stranu, na stranu vpádu a jdeme to vyhodnocovat. Takže první, co tady vidíme, tak je nájezd. Stojí dva akční body, takže já si rozměním tento žeton, který vrátím zpátky a tady na stupnici si dva připočítám, takže tam budu mít tři. A nájezd říká, nájezd říká, tak tohle tady není, tohle tady není, aha, vytvoří se válečná výprava. Na, no jo, už to začíná no jo, tak jo, takže já vemu ten žeton tady z té zásoby, umístím ho hír a přidám mu na náhodně vybrané pole s nepřátelským kmenem. Dobře, tak musí jít na nepřátelský kmen, nejblíže rančery, což bude tady. Nic blíže žádné rančéry není. A bude mít sílu 2. No, tak si velmi brzo asi ukážeme i boj. <laughs> si myslím. Protože teďka jsme ještě pořád v úklidové fázi a on na nás úplně v klidu může vystartovat a napadnout nám tu rančéry B. Na druhou stranu v tom B máme docela silnou jednotku, ale nemá ty koně. No a dobře, to budu řešit až to budu řešit, až, až to bude potřeba řešit. Každopádně tady ten nájezd se takto připraví a to je všechno. Jo, nic víc tady není. Tak, pojďme dál, máme pořád tři body a tady na stupnici ještě pořád je co vyhodnocovat. Máme tady spojence. Takže utratíme tři a můžeme si někde udělat spojence. A teď je otázkou, kde bychom ty spojence chtěli. Hm. No, spojenci jsou dobrý, protože vy si k nim můžete dojet a můžete s nimi zaobchodovat. Já jsem si teda nevzal. Kartu obchodování, takže pořád s níma nejsem schopen vyměnit zbraně. A to je možná chyba, co možná měl udělat. Protože zbraně mi umožňují házet dvěma kostkami a vybrat si tu lepší. Beze zbraní se bojuje dost náhodně. No. 1, 2, 3, 1, 2, 3, když to dám sem, tak je to fuck na 3 ode mě. 1, 2, 3. Mhm. Dobře, tak tady v dolním Arkansasu si s přáteli mi jeden kmen a budu doufat, že dříve nebo později s nimi něco vyměním a vykšeftuju. Docela rád bych jim věnoval nějakýho bizona za nějakou bambitku. Tak. Uh, jo, a jinak mi v komentářích Vladimír píše, že bizona si pak můžu umístit kam chci na daném území. Děkuji. Tak jo, uh, to je všechno, co se týče tady stupnice nepřátel. Více akčních bodů už k dispozici nemají. A jdeme do dalšího kola. Teď už máme ale fázi válečné výpravy, protože nám tady nějaká válečná výprava cestuje. Takže vezmeme kartu, válečné karty, otočíme. Tohle je dobrá karta pro nás, protože nás zajímá tady ta horní část, kde vidíme, že třeba jich by se posunul o dva, západ o jedna a nic jiného tady není. Což znamená, že tady ta válečná výprava severu se ve skutečnosti nepohybuje. Což je dobře, zůstává tady sedět. Povšimněte si, že je těsně vedle nás, takže kdyby na nás naskočili, tak nás pojedu. Stejně se ale bude otáčet druhá karta. Mezi tím se ale tady na tu válečnou výpravu hodí kostkou. Kdybych náhodou podhodil její sílu, tak se ta válečná výprava sníží o jedna. To reprezentuje to, že je postupně oslabována. Ale já už tak úplně šťastný hod nemám. Samozřejmě jako hodit jedničku není tak úplně jednoduchý. Tak otočím další kartu a ta říká vyšší sásky. Pokud je na konci nejbližší následující úklidové fáze ve hře alespoň jedna výprava, tak ztratím jeden bod vojenství. Cool. Pokud ve hře není žádná válečná výprava, tak získám jeden bod vojenství. No. Ha. Hm. No jo. Ale co s tím? Teď se dostáváme do provedení operací. Hele, projmi lítá, že ten úspěchu po mapě. Aha, tadyhle. Děkuju. Hmm. Hmm. Teď jsem se zabrzdil, protože přemýšlím, jak se té válečné výpravy zbavit. A protože já si myslím, že s tou válečnou výpravou já jsem schopen bojovat. Jenom v rámci fáze válečné výpravy. To je v této části. Pokud se teď nacházím už v této části, tak podle mě s tou válečnou výpravou nic moc nezmůžu. Ergo mi tam zůstane trčet. Já nemám nic, co bych s tím udělal, což znamená, že přijdu v obot a O botvojenství. <laughs> Přemýšlím, co bych s tou vášnou výpravou mohl dělat. Já bych tam mohl poslat družinu. To můžu. Jenže ona tam v podstatě nic neudělá. Navíc je tam žeton nepřátelského kmene. A v rámci úklidu by stejně byla ta družina spálená. Hm, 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 hm. Nikdo neporadí v komentářích. Jak se tý váleční právě zbavit? No, já ji tam budu muset nechat. Podle mě. Takhle mě to jako moc neudělám. A já si nutně potřebuju opatřit koně, protože bojovat bez konů by pak bylo docela prd. Na druhou stranu, teď je jako ideální fáze vyvolat akci zisku kultury, protože bych získal tři ty body. Já toho dám zoufale málo co je lepší? Získat tu kulturu a být tak jakože v pohodě, že mám dostatek bodů? A nebo se snažit opatřit koně, abych v zásobě rančerie B měl i koně a tím pádem měl plus jedna k hodu ve chvíli, kdy mi tam dojede tady ta válečná výprava. V komentářích kultura je dobrý tah. No a já si právě taky myslím, Získal bych tři body kultury a já mám jenom dva. Já se hrozně bojím, že mě tady přijde nějaký kulturní útok, který konec konců tady třeba v zeleném je, a najednou mi jako srazí na nula, a já velmi rychle můžu. Hmm, ale to se vystavím trochu nebezpečí, že mě tahle válečná výprava potom pojede. Hmm, pojede tu rančery. A on se můžu spolehnout, že se nebudou hejbat. Ach jo, teď už jsem ve stavu, kdy fakt je ta hra už náročná na ta rozhodnutí. A já si vemu tu kulturu. Tak jo. Kultura, strašně jednoduchá akce: zvyšte počet bodů kultury o jedna za každé území, na něm se vyskytuje alespoň jeden, že to na je, a následně zvyšte počet kultury o jedna za každé komanči ovládané území. Takže my máme tady jeden bod, tady druhý bod, a tady máme třetí bod, protože Horní Arkansas ovládáme. Tři body kultury: jedna, dva, tři dá nám to nějakou zásobu, pokud by se stalo, že na nás provedou nějaký kulturní útok, že se něco bude dít. Já jsem byl takový už neklidný, že ty to nebyly dole, protože jak říkám, pokud se tyto dva to nedostanou na nula, tak prohrávám hru. A pokud třeba bych měl ztratit kulturu a žádnou kulturu nemám, tak ztrácím místo toho dva body vojenství, což znamená, že pak už to jde strašně rychle. Jakmile vám jeden žeton spadne na nula, tak ten druhý ho dohoní na to tata. Jo? To, je, to je prostě hned. Takže já to provedu takhle, a přijdu do fáze úklidu, v rámci fáze úklidu si tady vytáhnu jeden žeton pro nepřítele. Vytáhl jsem úspěch, což je dobře. Tím pádem se ani nepřítel neaktivuje, protože nemá žádný body, který by mohl utratit. Takže ten celý krok přeskočíme, ale pořád musím vyhodnotit tady tu kartu. Pokud je na konci nejbližší následující úklidové fáze, což je teď ve hře alespoň jedna válečná výprava, tak ztrácím jeden bod vojenství. To se jako nedá nic dělat, prostě jako tak ta karta by se odhodila až v rámci válečné výpravy, já ji odhodím už teď, protože stejně už teďka jdeme do válečné výpravy a nesmím zapomenout posunout jeton operace dolů, aby jsme si odměřovali čas, kdy budeme znova schopni vyvolat plynutí času, protože já potřebuju tu hru hnát co nejrychleji, co dokavať držím vítězné podmínky. Každopádně v rámci právě válečné výpravy vemu kartu otočím, zdali se budou posouvat, budou, takže mě vstoupějí tady do mé rančérie. To je špatně, stejně si ale hodím na oslabení, ještě bych furt mohl hodit jedničku. A těsně, a uha. No, dobře. A otočím další událost. Akce protiopatření. Ukradněte jim koně. Utraťte až tři body pohybu na poli válečné výpravy s jednou družinou. A za každý utracený bod pohybu snižte sílu válečné výpravy o jedna. Tak to jsem potřeboval před chvílí. <laughs> a to jsem potřeboval před chvílí, abych jim mohl ukradnout koně. Teď už jim koně neukradnu, bo už mi stejně smrdějí přímo a, mezi mýma typíčkama. No, nedá se nic dělat, přátelé, vyhodnotíme si boj. A, tak to prostě je. A uvidíte aspoň, jak se bude bojovat. A já doufám, že mi hnedka celou rančéri ne, nezrušej. Může se stát, že jo? Každopádně to, že se vůbec bojuje v mé rančérii, tak mě vezme jeden bod vojenství a, a proběhla by bitva. To já můžu udělat. Vojenství mám na dvou a můžu si zabojovat. Druhá možnost je, že jedna družin, že můžu dát dva body vojenství, Ztratil bych veškeré zajatce v rančéry, oni tam ale žádný nejsou, takže bych o nikoho nepřišel. A síla válečné výpravy by se snížila o jedna, takže by šla na jedničku. A následně by se přesunul žeton válečné výpravy na příslušné čtvercové nepřátelské pole nebo na nejbližší nepřátelský kmen, což znamená, že by to tiklo zpátky sem a byl bych pořád ve stejném průšvihu. A když bychom se podívali na bitu, to by znamenalo, že ztratím jeden bod vojenství, OK, chápu, a teďka budeme bojovat. Já tam mám 3, 4 a mám tam tady Mahimiamu. Co to pro mě znamená? Když se podívám do nějakého součtu, kde pak mám, tabulku na bitvy tady. Tak, já si musím spočítat v podstatě modifikátory, které mám k hodu kostky. Já bohužel nemám ty koně, což je blbý, protože já tady mám kartu jezdectví, což mi dává plus jedna k hodu, kdykoliv bojuju a mám koně, ale já prostě koně nemám, protože jsem se nedokázal opatřit. Takže v tu chvíli mám jenom plus tři za sílu dané družiny, a potom bych měl mít plus jedna, pokud mám žeton Mahimiami, což mám. Takže mám sílu čtyři. To je můj modifikátor. Plus by se to ještě modifikovalo tady o to číslo té válečné výpravy, ale tam je minus 0, takže vlastně mám jenom plus 4 a potřebuju šestku. Což znamená, že nesmím hodit 1, 2. Ne, 2 mi stačí, protože 2 a 4 je 6, takže nesmím hodit jedničku to jako na tom vlastně jako nejsem úplně blbě. No, tak uvidíme. To se furt ještě může stát. Takže já si hodím kostkou. že jsem se úplně normálně bál. Takže mám 3, plus 3 je 6, plus 1 je 7 a já potřebuji mít alespoň 6 na to, abych vyhrál. Akorát, že vyhraju bitvu, nevyhraju válku, vyhraju jenom bitvu. Každopádně se sníží síla válečné výpravy o 1, takže se tohle flipne a bude tam jednička. A, d -d -d -d, a myslím si, že můj Mahimiyama získá jeden bod. Jo, Mahimiyama získá jeden bod. Mňuf, tady na trojku. A jdeme dál bojovat. Opět nesmím hodit jedničku. A je tam, a je tam, a je tam. No jo. Tak jo, takže uh, tu dobu do, já prohrávám. Takže pokud byla jednotka komančů v zásobě rančerie, snižte její sílu o jedna. Takže už nemám trojku, ale už mám dvojku. No, to ještě jako bude zajímavý. Tak v zásobě rančerie je snížena, no, že to vlastně zásoby. A a Mahimiyama umírá ještě ke všemu. Dobře. No, dobře, majmi a maumíra. Mhm. No, a to nás rázem dostává do situace. No, že musím hodit... Tyři nebo pět. Hmm. No to je cool. Hmm. Tady hledám nějakou... z nějaký záchytný manévr, ale je to tak, no. Hmm. <tějí> No nic, jedeme dál. Potřebuji hodit 4, 5, 6. Další kolo bitvy. 3. Mm -hmm. Takže jo, takže jedeme dál. Družina v zásobě snižte jí sílu 1, takže už nemáme 2, ale máme 1. Tak. No a teď už jenom 5, 6. 1. Dobojováno. Tak jo, tak jsem prohrál. <laughs> Zničili mi celou rančery. Tak jo, takže tady tyhle ty všichni umřou, všechno se tady vyčistí, všechno je takhle a myslím si, že končí celá bitva. Tak, do zásoby, vyhodnujte další konec, v opačném případě rančery je zničená, nastává konec bitvy a konec konfliktu. Takže jo, takže nájezd vrátíme semka, podledáme sem a já mám o míň. To jsem si myslel, že ji ubráním. Hmm. A už zase nesplňují vítězný podmínky. Cool. Já bych měl asi ty vítězný podmínky trošku víc vysvětlit, abyste věděli, jak mi máte fandit nebo nefandit. V podstatě moje historická karta říká, že musím ovládat celé území horního Arkansasu, to je tady to fialové, jinými slovy musím tam mít rančery a nesmí na žádném z těch polí být nepřátelský kmen nebo osada. Takže to splňuju, to ovládám. Ale navíc musí mít rančery ještě na jiném území, což znamená na jiné barvě. Což jsem ještě nedávna měl. Teď už nemám. Hm. No, tak to je, to je špaténka, ale co se dá dělat? Pořád ještě s tím dokážeme dost dělat. Na druhou stranu, pokud přijde nějaká epidemie a mě tady jako vychcípá uh, celá, celý zbytek uh, <laughs> v té a ja, tak budeme mít brzo asi do ráno. No. No. Hm. No jo, no, nedá se nic dělat. Takže jo, takže to je uh, konec, uh, co se týče válečné výpravy. Posouváme se do dalších operace. V tenhle ten okamžik už jednoznačně volíme provedení akcí. Já se ještě nejsem... Jo, to jsem ztratil, ten bod vítězství, jasně. Um... Jasně, tak jo, tak jdeme do další provedení akcí. A já tady prostě zaktivuju moji rančery A, nic jiného prostě jako nezbývá. <tějí> to se jako nedá prostě jako svítit. A vybavím tady koně koněma, dám dva koně, nebo jednoho koně, dám jednoho koně, jednu družinu a budou mít šest bodů pohybu a pojedou. Mám tam Parajba, Mahimiamu, přidáme Mahimiamu. Tak, Přidám. A dává to smysl poslat na to obléhání. Stejně bych musel hodit co? Jedničku? Jednička je úplně nesmysl. To je asi lepší si pak zlevnit lovení, uh, lovení bizonů. Nechám a zatím ještě v zásobě. Protože na ten nájezd je úplný šumák, jestli se mnou Mahimiama jede nebo nejede. Protože on to nezlevní. To prostě vždycky stojí jedna. No jo, ale já budu dobírat jenom jeden žeton. Ha, ha. Ho, ho, No, zase mám spoustu bodů, no. Ale co mám dělat jinýho? Neudělám to jinak. Tak, jeden dolů. Druhý bod. Za třetí provedu velmi ubohý nájezd o síle 1. A ah, tady vidím, že Mahimiama umírá, až když je síla družiny snížená na nula. Takže se mohl vyhrát, jo. Ty jo. Asi malá chybička. Výsledek bitvy. Na jedna, pokud se členské všechny zdraje. Jo, jo, máš pravdu. Mahimiama umírá, až když je síla družiny snížená na nula. Tak to jsem vlastně tu rančery mohl zachránit ještě. No, nevadí. Každopádně tady jsem dobrá čtyři nepřátelský body, to je úplně k prdu. Takže provedeme další nájezd. Další čtyři nepřátelský body, to je taky k prdu. Další nájezd. Kde jsou ty úspěchy, když se člověk potřebuje? 4, no dobře, tak jsem vybral ty nejdražší žetony přátelský, které tam jsou, ještě za jedna, dva, dobře, tak nájezd byl úplně k prdu a za jedna se vrátím sem. No. dobře, neudělám to, zůstanu tady, i za ten poslední provedu další nájezd teď mám úspěch. Tak jo. Tak. To dám sem. Vezmu za to koně. Ne, ne, ne. Vezmu zajatce. Dáme sem. Sem se dá, že to plenění. A já za jeden akční bod tu družinu zaktivuju znova. Ona by se tady měla otočit do ukončeného stavu, ale já ji zaktivuju znova. Doufám, že můžu aktivovat družinu, i když je mimo rančery, ale myslím si, že jo. Tak. Můžete aktivovat jakoukoliv družinu ve hře s výjimkou družin v rezervaci. Tak jo, tak to splňuju. Takže znova jim dám 6 bodů a budu prostě plenit o 106, protože potřebuju nějaký zdroje. A mám další úspěch, takže zase zajmeme nějaké zajatce dáme další žeton plenění. Ještě znova zaplením. Tak, další úspěch, teď už to jde. Dáme další zajatce. Ještě jednou provedu. To už byl třetí, že jo? Tak. A taky úspěch. Taky dám zajatce. No, už bych to mohl uzavřít. Za jedna se posunu sem. Za dva. Já potřebuju. Jo, a jedny koně. Ne, nebudu trácet koně na bizona. To už jsme viděli, že se nevyplatí. Takže to nechám takhle. Každopádně tady mi asi chybí jeden jeton plnění, čtyři, jo. Takže takhle. Já myslím, že to zvítězím i i tak, přestože jsem si nechal uh, vychcípnout uh, Mahimiamu. Jo, a pokud jsem si nevzal Mahimiamu, tak jdou, že to Děkuji za rychlý postřeh Twistervi. ty Ty jsi úplný. Uh, úplné požehnání drahý příteli, že tady se mnou sedíš a hlídáš moje tahy uh, máš pravdu, pokud jsem nevijal s Mahimiamou tak veškeré žetony úspěchu jdou mimo hru uh, tak jo, takže to jsme na tom taktož, uh, to si myslím že bychom klidně mohli uzavřít já tady mám ještě další další dvě družiny přemýšlím, jestli je někam pošlu. A abych je měl posad aspoň na ty bizony. Takže udělám tohle. Přidám k ním Mahimianu. To mají lacinější. Za jedna dojede sem. Za dva, tři nabere bizona. Čtyři, pět, šest, to by tam zůstal stát. Tak to udělá takhle, vrátí se zpátky. A dáme to sem. By teoreticky mohu udělat i ten poslední. Sice loví za tři, ale zvládne to. Ráz, dva. Jo, hele, tady jsem udělal taky chybu. Oni když. Jo, oni mají koně, dobrý. Ráz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Dobře, tak ty by ty bizona by neulovili. musel bych utratit ty koně. No. Tady nějaký koně ještě jedny mám, tak já to udělám. Tak utratil jsem koně, dojedu sem, vrátím se, potřebuju zdroje. Tak jo, takže to jsme na konci e, fáze operací. a Žádný další body tady nemám, takže mi tady operace spadnou o jedna. Hodím si za každou rančéry. a hodil jsem stejně nebo méně, takže dostanou tady. Mí nepřátelé jednu operaci zdarma. Jednička znamená sever, to je ve finále dobře, hned vám ukážu proč. Na se žádný že to není. Tak a teďka přichází taková věc, ke které jsem vlastně ještě neměl, pokud se nemýlím, příležitost. A to je to, že tady na té kartičce se říká, že pokud by měla ta nepřátelská mocnost zahrát obnovu, což oni se snaží obnovovat vždycky, když jsou na tahu a jsou tam žetony plenění. Takže já bych vlastně vzal tady tenhle, ten žeton, který stojí dva body, dělám to takhle, ale místo, abych provedl akci lov, tak provedu akci obnovy. Ale ta obnova funguje jenom, když hodím 4, 5, 6. Když hodím 1, 2, 3, tak oni to promarnějí. Nepromarnějí. A další je lov za jedna. A stane se to samý, takže potřebuju hodit jedna, dva, 3. To se mi naštěstí povedlo, takže že to neplnění tam zůstávají. To byl ten druhý lov za tři. Teď jsou tady spojenci za tři, takže dáme tohle, tohle zvýším o jedna. A zase potřebuju hodit jedna, dva, tři, to se mi jako nepovedlo. A poslední je v pát tady za pět. Tak, taky zvládnem. Jedna, dva, tři. V pořádku, zbyl mi jenom jeden bod, ten na nájezd nestačí. Rezetnu tabulku. Přežili jsme. Dělali jsme masivní nájezd, získali jsme spoustu zdrojů, a samozřejmě jsme taky jako extrémně vyprovokovali to proti hráče a je tady vidět, že jsme měli velký problém, že bychom mohli přijít o ty žetony plnění. Ale naštěstí tohle je jako v pořádku, ty žetony tady zůstaly, je klid. Tady máme když tak na založení další rančerie, takový dostů bohý, ale, ale myslím si, že pořád máme šanci, že ji tam založíme. Takže to jsme byli na konci úklidové fáze, si myslím. Takže jdeme do válečné výpravy. Válečná výprava tady není, takže jdeme opět do výběru operace a pořád nemůžu zahrát. Zahrál jsem tu akci zdarma za ně. Jo. Už, už začínám být unavený, takže začínám dělat větší chyby. Už se nezdál, už tady jako nějaký čas sedím a už začínám dělat chyby. A každopádně, tahle karta už tady taky nemá být, tady do pryč. Co já si vezmu za akci? Já vlastně. Hmm. Já si znova vezmu aktivaci z jednoho prostého důvodu, protože mě tady vadí, že jsou tady tyhle žetony, které se teda na konci kola měly rozkočit, tak to můžu ještě udělat. Mě tady dost vadí, že jsou otočený a to já nechci. Takže já asi si vezmu zpátky provedení akcí, už jenom z toho důvodu, že se mi otočej zpátky, naskládají se mi semka, ale já jednu tu družinu vrátím bez jakýhokoliv efektu, jednu si nechám otočenou, to si myslím, že je furt jako dobrá šance, bych musel hodit jedničku, aby nepřítel, a vezmu si za to jeden akční bod, to se taky jako může hodit, akční bod je dobrá věc, takže to nechám takhle. Provedu další operaci a vrátím se zpátky do úklidu. Takže si tady hodím jedničku. Ano, Peťa je, Peťa je dítě štěstěny, takže tady dáme nějakou západ, provede zdarma akci, ještě předtím si otočí tady válku na mír, což je docela dobře, ale pak provede zdarma válku. Tak, válka je nepříjemná. Válka je nepříjemná, ale bude od nás relativně daleko. Já myslím si, že bychom jako mohli ji přežít. Válka má sama sílu 3, plus jedna za každou kolonii, kterou ten nepřítel má, takže ve finále má hodnotu 4. A tady se budou snažit dojet sem. Mají to na 1, 2, 3 pole. Hmm. No, to možná stihnou, no uvidíme. Každopádně to byla ta zdarma akce. A já ještě pořád musím vytáhnout jeton. Vytáhl jsem 4, což není dobře a akci provede jich. Který si předtím otočí, že to ne na pozici 2. Smál jsem se, protože mají taky na vrchu válku. Akorát, že ta válka má hodnotu 6, což se za 4 provést nedá. Tady je jenom jedna, to je 5, 1, 2, 3, 4. A jinými slovy se neprovede. Takže to ještě necháme takhle. OK, již. Já myslím, že plus minus autobus mám dokončenou. Další fázi a mohl bych jít do války. Válku si tady otočím, a tam se říká, že se má zamíchat balíček. Takže si zamíchám balíček. Tak. Hmm. O jedna. Něf, dojdou sem. Nic jiného se nepohybuje. Teď se možná sníží jejich síla. Nesníží, zase tak šťastný hody nemám a přichází válečná událost, která říká vydání zajatců, poté co je družina vlastnící zajatce, otočená do ukončeného stavu na poli válečné výpravy, spotřebujte všechny žetony zajatců vlastněné touto družinou, následuje konec konfliktu, pokud se na tomto poli nachází více válečných výprav, nastane pouze jeden to je úplně výborná karta. nám bych potřeboval ty zajatce. Já žádný zajatce. Tady mám zajatce. Hm. No jo, jenže ono jako aktivovat družinu takhle mimo, to jako jen tak neudělám. Ty tam prostě čekají, aby mohli založit založit rančéry. Já mohu bych je za. Hmm. No. Zase se Peťa zabrzdil, protože přemýšlí, jak z toho ven. Já bych ideálně tady té válečné výpravě potřeboval předhodit ty zajatce. To je nějaká jako opportunity window, která tady na základě této karty je a mám jenom tohle kolo. Když to jako nevyužiju, tak oni na mě dojedou a zničej mi zase rančéry. Hm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Já jsem, no já to budu muset udělat. Já to budu muset udělat. Tak jo, takže zaktivuju svoji rančéry. Takže zase všechny žetony se otočej a sázejí se sem. Hmm. Přemýšlím, jestli jako chci dělat s nima ještě něco, ale jako nechci. Já si zase ten jeden otočím, vemu si za to jeden akční bod, protože já ten jeden akční bod utratím na to, abych zaktivoval tuhle družinu, která má pořád koně. Já jsem ty koně neutratil, což jsem jako fakt rád. Dám jim jedny zajatce, tím pádem tyhle ty se ale vejstnou. Já bych přišel o všechny ty zajatce. No krucinál, takových zajatců. A je fakt si všechny vydat těm španělům. No to je naprt. Hmm. No asi jo, jako jinak, jinak to dle mě sežere, jako to. Ježíš Maria, to já jako udělat musím. Tím pádem zas nezaložen. tu rančéry dole. No jo. No jo. No. Se nedá nic. Já jsem měl tady tím jedním, že to nem vyjet. jsem jako ještě mohl dám tady aspoň jednoho bizona z té stupnice a pošlu ho třeba sem jenom. Jenom tak prostě. <laughs> a nebo bych ho mohl dojet až sem. No. Jedna. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jsem by dojel. Hm, ok, tak ten dojede sem a tyhle prostě pojedou vrátit zajace, no. Jedna, dva, tři, čtyři, pět dojedou sem, tady ukončej svůj pohyb a využiju tady teda akci protiopatření, poté co je družina vlastnící záce otočena do ukončeného stavu na poli válečné výpravy, spotřebujte všechny žetony zajaců vlastněné touto družinou a následuje konec konfliktu. Oni teda tyhle ty tam pak ještě umřou ke všemu, jako jo? takže já to vlastně můžu celý odhodit, protože já nemůžu zůstat stát tady na tom poli. A takže vlastně to můžu celý rovnou zahodit, protože válečný konflikt ukončím, ale oni tam pak začnou pít tady někde v salónu a nejenže teda tam odnesli všechny zajatce a že jsem jich měl, tyjo, takový násos žetonů, tyjo. No ale ukončil jsem válku, to je, to je prostě jako potřeba, to je jako sorry, ale to je fakt potřeba, to jako jinak nešlo udělat. Aspoň si myslím, že to jinak nešlo udělat. Hmm, tak jo, takže to je moje další operace. Já jsem na trojce tady, jo. Mhm, zajímavý, takže já si teď musím hodit. Hodil jsem čtyři, takže se to posune jenom sem, takže nemusím ještě dělat plynutí času, i když já ho dělat chci, protože si myslím, že je to pro mě výhodnější. Každopádně, tadyhle si ještě. Musím hodit kostkou, jestli mi nehodím jedna. Nehodím a tady vybereme jeden žetonek pro nepřítele. Čtyři body. Aktivovat se bude západ a předtím si otočí západ. Tady ten mír krásný, tak ho otočí na válku. Takže mi zase vyhlásí válku. To se není možný. No je to tak, no? No je to tak? Zas mi tatínek, ti vyhlásí válku. No jo, no, tak co mám s váma dělat? Další válka. O síle 6, ještě ke všemu. Protože to má sílu 5 a mají jednu jednotu, takže je to takhle. No, takže niče močo. Net mi vyhlásili válku. Hmm. Není úplně ideální. Tohle se zahodí. Zjistíme, jestli se pohybují. Pohybují se od dva, samozřejmě. Peťa jako má štěstí. Takže hnedka dorazili sem. Teď se jenom podívám, jestli se nesníží jejich síla. Sníží, ale jako ze 6 na 5, to je furt úplně jako mega válečná výprava. A tady je nějaká událost. Otevřená širá prostranství, snižte sílu nejsilnější válečné výpravy o dva, pokud je více takových, tak bla bla bla. Tak aspoň, že tak padly na tři, ale to je furt strašný kotel. Tak. No. Hm. Hm. Jedna válka ukončena, druhá Zase přede mnou. Hm. hm, co s tím? No, no já si s nima poradím, takže já asi vyhlásím, vyhlásím plynutí času, abych si založil rančéry, je tady dole. A no, tamhle nahoře mě jako přejedou, no, asi teda. <laughs> to já s tím asi nic neudělám. To je, to je špatenka. Špatenka, špatenka. No nic, nebudeme to zdržovat, vyhlásím plynutí času jako mojí operaci. Tak, vytáhnu si tady nějakou nápovědu. Takže všechny družiny jdou do neukončeného stavu, takže to máme takhle. Můžeme spotřebovat žetony v libovolné rančery, aby jsme si vytvořili nový žeton. To zatím nechci. Pak můžu posilovat, takže tady z těch udělám dvojkový, z toho bizona, který ho mají v zásobě. Tady z těch udělám taky dvojkový tak jako jediný, co jako s můžou, bo moc víc toho neudělaj. Že to nejúspěchu pak budu sem v nějaký okamžik, ale předbíhám. Tak můžete umístit do hry jednu novou rančery, to jsem teď jako udělal. A to ještě se mohl zahrát plánování a přesunout tu rančery, ale tak to no třeba ještě budu mít šanci. Um... Mahimiama, který má větší jak jedna. Jo, jo, tadyhle já bych měl te nové rančery, teda nastavit sílu na dva, jsme říkali. Jo, ale tohle takhle. Takhle. Ten je pořád nahoře, tenhle, ten Mahimiama, tak tam se nic nemění. Nějaká smrt vůdce, takže tady pořádku, tady to je jedna, ale tady je tři, dobře, tak ten umřel, narodil se někdo méně zkušený, chápu. A... Takže to plenění, to je tady, takže to se vyčistí. Že to spojenců, to je tady to přetrvalo, jsou se mnou furt kamarádi. A teďka se umístí na čtyřku bizony. Na čtyřku, čtyřku, Péťa nevidí čtyřku. Kde čtyřka? Pět, čtyřka musí být okolo. Tady je dvojka. Tady je trojka. Tady je šestka. Dobře, jedna. Dva. Tadyhle, jasně, čtyřka, chápu. Tak tady. Hmm, a ještě jedno, protože tam mám prázdné pole, takže to dáme na trojku. Tady je to všechno obsazený, takže jednoho můžu přesunout. Tak přesunu tady tyhle sem. Teď se odhodějí karty. A protože tady mám tuhle kartu, tak se plynutí času posune o dva místo o jedna. Operace pak půjde nahoru a budeme odhalovat, asi jo. jo. Tak po odhalení vyhodnoťte krok 12, plynutí času, protože byla mírná zima. Takže ještě přijdou nějaký bizony na pole číslo 2. Tady je to všechno plný, takže vám tady nějaký bizony, přesunus je. Tak to máme. Tak by mělo zůstat v nabídce. Další, promarněná příležitost, aha, po odhalení, odhoďte všechny karty vývoje z ruky, tuto kartu odhoďte a odhalte další, tak já už žádné karty vývoje v ruce nemám, ušlechtilé plémě, tak to si můžeme koupit a vyšlechtit nějaké super plémě a pak je tady obléhání jakarilů, tak to by nám opět posunulo, že ten plynutí času ujedna dolů, což ve finále asi i chcem. Tak. Odhoďte všechny karty, můžete si zakoupit jednu kulturní kartu. Krok 15, umístěte, že ten operací na start, to jsme udělali. Tak a teďka, jasně, se i může stát, že budeme ověřovat vítězství ve hře což bych chtěl, protože bych vyhrál, ale kdybych... Jo, vyhrál bych? Není tohle nepřátelské pole? Asi není. Tak, pět, takže se stejně neuvěřuje. Tak, protože je to tohle číslo a nižší. No, což nás posílá do úklidové fáze opět, takže tam já si vytáhnu jenom tady žetonek za mé nepřátelé, vytáh jsem tři, aktivovat budeme sever a nejdřív mu otočíme žeton s hodnotou čtyři. Tak, to bude takhle. A máme tady nájezd za dva. Takže hajzlici na mě provedou nájezd. Kde je nejbližší? No, to, to, to jsou spojenci. A k jedna z těch dvou. Takže tady nájezd o síle 2. Nuf, Krásný. Zbývá jim pět bodů. Máme tady vpád. Takže ten ještě stihnou vyhodnotit. Takže takhle a v pát je, že se odstraní plnění, to nemá. Hoďte kostkou pro určení území. Jedna. Ale tam nikdo není. Jo, oni umístěj. Haha, ha. Ha, ha. tak už Peťa opravdu nesplňuje podmínky vítězství ani v omylem, protože hmm. nejbližším vyšším číslem. Tak. Takže se mi tady dostali nepřátelský kmen. Takže už jsem přestal ovládat horní Arkansas. <laughs> hmm. Hmm. No jo. A to furt beru tak, že kdybych nevyhodnotil blbě tu jednu bitvu a nezabil jsem si toho Mahimiamu, tak už jsem dávno mohl vyhrát. Teď velmi pravděpodobně prohraju. Tak, to ale vůbec nevadí. To byla na konci moje nějaká úklidová fáze a jdeme do války. A tam si myslím, že, že to bude nepříjemný. Tak, Severdevo 1 dojde sem. Hele, žlutá nejde. Cool, zůstali. Tak, tadyhle, když hodím jedničku, nic, tamhle taky ne, dobře, tak se nesnižovalo. A válečná událost, chybné informace, zvyšte sílu nejslabší útočné výpravy o dva. Hmm, dobře, tak tady ty už jsou najednou štyrkový. Cool. Hmm. Hmm. No, tady ty dojedou sem a zabijou mě, tyhle dojedou sem a zabijou tyhle. To je asi jako fér. A konec hry. Dobře. A jdu do operace, aktivuju. A ah, vidíš, uh, Twister tady říká, že bude se bojovat. Uh, máš pravdu, bude se bojovat se zpřáteleným kmenem, protože to se taky může stát. Tady ty ty dojeli sem a tady jsou mý kamarádi. A v ten okamžik dojde k bitvě mezi zpřáteleným kmenem a nepřátelským kmenem. Takže určitě jednotku komančů, bla, bla, bla. Pokud se by to odehrává na poli obsahujícím žeton družiny, pokud se na obsahující přátel netmete, stává se jednotkou komančů tento kmen. To máme. Pokud jednotka komančů spotřebuje tom zbraní, nic z toho se nestane. Každopádně, jakou mají sílu? Síla družiny. A... Hmm, plus dva. Oni mají sílu plus 2, ale minus 1 za tenhle žeton. To si myslím, že prohrajou chudáci. Mají vlastně jenom plus 1. Hmm. Plus jedna je výra, protože potřebujeme šestku. Pff. Za jedna. Kucí, prohráli jste. A... Uh, hmm. Hm. Zpřátelný kmen. Vraťte žeton spojence na nejspodnější prázdné pole. Uděláme. Nastává konec bitvy, nikoliv konec konfliktu. Že to kmene zůstává, odstraní se pouze, že to spojence. Jasně. ok nám sežrali spojence, ale OK. Jo, a já jsem chtěl aktivovat aktivovat to Ačko. Takže mám tam celou jednu družinu. To je strašně špatný. Dám jim žeton koně, žeton mahimiami a pošlu je na válečnou výpravu směrem nahoru. Tak. Za jeden bod pohybu zůstanou mi čtyři. Za jedna je napadnu. Přemýšlím. A ještě tady ty mě stejně pojedou, jako jo, to je to je prostě bída. Hmm. Takže, kolik mám bodů pohybu? Ještě jsem nic neudělal. čtyři. za jedna jsem tam dojel. Tak, ale mohl bych použít válečnictví. To mi možná šlo. A utratit body pohybu v síle družiny. Za každý úspěch bych dal plnění. Hm, no asi jo. Takže to by byly dva body. Čuch, čuch. A jdeme na to. Tak, má Musel bych hodit jedničku, aby přispěl, což se nestane. A jestli vytáhneme jenom dva žetony. A je úspěch, tam není ani jeden. Ha. <laughs> Ani jeden úspěch. O, já jsem tam fakt chtěl dát aspoň nějaký že to plenění. No to je špatný. No tak za jeden bod pohybu provedu standardní nájezd. No. To Tentokrát se Mahimiyama přidá, takže tahám tři žetony, tak to už bych jako mohl jako to udělat. Jedna, dva, tři, nevím, co to je. A je to úspěch, takže dva úspěchy. Jdou tady Mahimiyamovi, dá se tam teda jenom jeden žeton plenění, se nejsem úplně jistý, že ten žeton tam vydrží, ale tak jako uvidíme. Ale můžu si vzít dvě věci, tak... Máme dvakrát zajatce. Zkusíme to. Amen, dvakrát zajatce. A za jeden bod pohybu, bývající, tehle, se asi vrátím zpátky. No. Budu v ukončeném stavu, což je taky pro mě minus. Už na mě zautočí ty španělé, tak mě prostě vymažou. Nebo mám prchat. Hm. Hmm. bych prchat. Můžu bych prchat a snažit se založit si jinou rančery jinde. V tom horním Arkansasu. A doufat, že do té doby prostě ta válka vyprchá. Asi jo. Asi jo. Tak, zajedna sem. Byl tam poslední bod pohybu, doufám, že mi ještě jeden zbejval, jsem trošku ztratil přehled. A ukončím pohyb tady, no. To je u nepřátelského pole, tak jako není úplně ideální. Ale mě stejně pojedou i tadyhle. Tak jo, tak každopádně to byla moje operace. Já to tady takhle upicnu a jdeme do úklidové fáze. Do tady mám spoustu žetonů. No tak to bude zlý. To bude zlý. Tak jsem úspěch, ten se nepřidá. Ale přesto tady musím aktivovat západ. A čtyrka se otočí. A západ jede. Takže za tři vyřeší osídlování. Hmm. mě pojedou jak malýho Emila. Hmm. Pak tady máme podrobení. podrobení říká... Že se odstraní, že ton kmene. Tady. A poslední dva se nevyhodnotí. Takže to přijde sem, a to poslední osídlení se nestane. No, ale každopádně těch španělů už je tam fakt hodně. Stačí jeden kulturní útok a bude vymalováno. No, tak uvidíme, jestli mě teď hlavně pojedou. Proto si myslím, že se jako P v klidu může stát. Žlutý se nehýbou, šedivý se nehýbou. Wow. Wow. A snížení. Ale jdou na dvojku. Snížila trošku jejich síla. Pomaličku i šuměli. Tady je štyrka. No, tak ty bohužel ne, ty pořád přetrvávají. A tažné vleky za 2AB, bohužel nemám 2AB, bych mohl přesunout jednu rančery na sousední pole. To bych býval udělal, kdybych mohl. Hmm. Hmm. Zajímavý. Tak jo. Tak dám do toho. No ale do čeho? Hmm. B Že bych vyrazil tady z toho Bčka a snažil se sehnat si sehnat si aspoň koně. Peťo, co? Aspoň koně. Tak, se aktivuju, tady B družinu. Pět bodů pohybu. Za dva dojedou sem. Za jedna udělají plenění. Ale že mám na nule Mahimiamu. Jsem někde ho z těch zapomněl narodit. Dobře, dám aspoň na jedničku. Tak, tak za šestku to je stejně smysl. Tak, jdeme táhnout dva žetony. Dobře, jsme mi přilepili na ruku, ne, že bych chtěl podvádět. Ale... Trošku podvádět musím. <laughs> jeden žeton úspěchu. Tak, Plyněníčko. Lede sem, jeden žeton úspěchu. A beru za něj ty koně, který potřebuju. Tak, což znamená, že to můžu províst ještě jednou. Tak, mají a nic. Dva žetony. Ale úspěch, úspěch. Cool. Beru koně a zajatce a prchám za jedna zpátky do své rančérie. Připraven aspoň relativně na nějaký boj. Uvidíme. Tak, to je konec mé operace. Nahoře za 4 Nic se neaktivuje, takže jdeme jenom dolů. Vytáhnu si žetonek, je to žeton úspěchu. Dobrá věc. Aktivuji Západ, otočím mu dvojku, <laughs> mír, tak a provedou další osídlení. Tak, provedou další osídlení. Hmm. Jdeme na začátek, válka, všichni se hejbou o jedna, takže ty dojdou sem. Vyplněj to, protože tam nikdo není. A je tady všichni umřou. A tady tenhle ten taky umře, můžu tam rovnou vrátit. A díví se taky hejbou. Takže ty dojedou sem, takže tady budou taky bojovat. Mezi tím nějaké oslabení. Nahoře. Na jedna. Dole. Na tři. Válečná událost. Válka je až potom, si myslím. Tak. Jo, to jsou zase Vleky taženy psy. To cool. A každopádně se vybojuje tady tohle, což znamená, že v Bčku já tam mám ukončenou družinu, ale s Mahimiamou, takže to je dva body, a mám koně, takže to je tři body. Tři body, a protože se bojuje, tak ztrácím vojenství. Tři body, Hodil jsem jedna, takže jsem prohrál. Takže tyhle se otočí na jedničku. Takže to je 3. tři. Ale už jenom dva body. Hodil jsem zase jedna, takže to všechno umřelo. No, přátelé, myslím si, že úplně dohrávat už potřeba není. <laughs> Uh, protože mě umřelo už úplně všechno už tady mám jednu takovou nějakou zádu, která se tady pohybuje. Takže já bych to v tenhle okamžik vzdal. Konec konců hraju, jak dlouho, začal jsem ve dvě, tři, čtyři, pět, skoro tři hodiny. Uh, udělal jsem tam jednu zásadní chybu, uh, že uh, při té prohrané bitvě, uh, kterou jsem svedl někde tady, tak Mahimiama umírá jenom tehdy, když ta družina uh, klesne na nula. A já jsem ho zabil vlastně předtím, takže jsem tu bitvu mohl vyhrát, což by možná i znamenalo, že bych nakonec celou tu hru vyhrál, a, ale místo toho a, samozřejmě a, jsem to vyhodnotil blbě a tím pádem jsem se dostal do tohohle srabu, kde mě teda postupně vymítili a, v podstatě všechny moje rančerie. Už tady mám tady jednu, jednu takovou nějakou jako pozaděnou družinu, která by samozřejmě jako mohla ještě něco založit, ale... Uh, už by to bylo docela nadlouho a hlavně mám tady plynutí času, který by se posouvalo ještě víc, protože tady je obléhání jakarilů, takže ve skutečnosti by tohle padlo někam sem a v ten okamžik by potom, to vynucení té kontroly vítězných podmínek přišlo poměrně brzy a do té doby si myslím, že bych to asi stejně nezvlád, takže to už tenhle ten okamžik klidně takhle uzavřu a budu to brát, že prostě jsem to jako nezvlád, <laughs> To se jako stane, ale docela jako příjemně jsem si zahrál. V jeden ten okamžik jsem to viděl docela hodně pozitivně, ale ona ta hra občas má takovéto tendence, že vás jakoby nechá nadechnout tím, že vy dokážete ty vítězné podmínky splnit relativně snadno, ale samozřejmě o to hůř je udržíte. Vy ideálně potřebujete, zejména v tom prvním scénáři, asi ten čas tlačit poměrně rychle dopředu a snažit se co nejdřív si vynutit tu kontrolu vítězných podmínek to já jsem nezahrál asi úplně optimálně. Myslím si, že jsem nezahrál víc věcí optimálně, o tom jako žádná. Samozřejmě občas jsem na nějaké věci zapomínal, ale já bych chtěl ještě jednou poděkovat Twistrovi 4815, že byl v komentářích a že mi pomáhal ta pravidla dodržovat, protože je toho opravdu hodně a jako kordy, člověk ještě přemýšlí, a nad tím streamem a jestli teda je vidět, slyšet a tak dále, tak je to prostě něco, co vás ovlivní i v tom hlídání těch pravidel. A takže každopádně moji komančové nedopadly úplně nejlépe, a, ale... Ale ne, se to bylo těsně. Ale já věřím, že jo, já věřím, že to bylo těsně, že, že přece jenom tam byla ta šance na to vítězství. Kdybych to jedno nevyhodnotil úplně blbě, možná, že některé věci se daly strategicky udělat líp. Teď už taky tam není, není ta válečná výprava o takové síle. Občas padly blbě kostky, co si budeme nalhávat, to taky jako ovlivní. Myslím, že v té první polovině hry jsem měl na kostky docela štěstí a pak už to spíš padalo dolů, že jsem to štěstí už přestal mít v té druhé půlce, takže to určitě nebylo až takové, ale zahrál jsem si, bylo to výživný, bylo to, bylo to intenzivní, nevím teda úplně, jo, jakože Joe Topen tady píše, že se mu podařilo tu komančéry udělat oproti, a Navahovor s výrazně kratší a že si opravdu tu jednu kartu zahrajete za hodinku, tak tady vidíte, že můžete hrát klidně 3 hodiny, teda aspoň já tu můžu hrát 3 hodiny, samozřejmě jsem to hodně povídal, ale zase se jako o tolik rychlejší bych taky nebyl. Každopádně vy můžete samozřejmě hrát kampaň na víc těchto karet, abyste pokryli právě celé to období od roku 1700 do roku 1875, takže pak plníte vlastně těch karet několik, kdy jdete jednu po druhé, vždycky, když ji splníte, tak se přesouváte do dalšího období, což vám dává i jiné karty vývoje, kdy najednou tam přichází jiné historické události, zase ta hra začíná trošku víc variovat, dostávají se tam další nepřátelé a přichází tam vlastně na řadu ze západu, můžou chodit třeba američané a podobně, což my jsme tady v tom úplně původním scénáři prvním scénáři neviděli, ale to tam samozřejmě také funguje. A ta hra je těžší a těžší a těžší, což vidíte, že Péťa úplně nepotřebuje, protože má problém jenom s tím úvodem. A každopádně a to je ode mě asi v tenhle okamžik všechno. A já se musím trošku vofrknout, pamatovat se z toho všeho a doufám, že se brzo zase uvidíme a že si třeba něco společně zahrajeme. Mějte se fajn, užijte si zbytek dne a zase někdy na viděnou.